Mňau Alidexi. Mňau. Mňau Klaudy. Mňau. Mňau Oskare. Mňau. Upálený čarodějnici nebo i dvě. Kdo známej? Kdy jsi Šulinska? Já jsem ten, že jsem to. Vyhlásíme, že kecáš pravdu. A ty hračky jsou špatný, protože já jsem si chtěl jít držet v pravý ruce, ale to pak není vidět, že jo, ten obrázek, ale zase já ho vidím. A může jít, ale takhle. No ale, no, jako. Můj hrneček je úplně v pohodě. Ten je já můžu úplně v pohodě pít takhle. Jestli ten game map poleješ, tak dostaneš flatku. Já jsem si musel přišel pro mě, nebo bylo by to cool. Musíme to nadělat předtím. Já to můžu klidně to. Ještě mám víc pácha. Schazuješ tady prototypy. To není prototyp. Ne, a tohle? To je z Risington. OK. To není prototyp. Tak. Jo, čau, asi už vysíláme, takže vás zdravíme. Zdravíme vás, takže vás zdravíme hodně moc. Zdraví vás nějaký podivný indický strom vpravo. Zdraví vás Číči Píči uprostřed a Králík, Uchylák, tady tohle. Tyhle, to dělá Superman, tohle. Tak to vždycky roztrhne. No, teď já taky skoro jsem. Rozdíl mezi mnou a Supermanem je opravdu takhle. Jen v Brailí. Co? Jen v Brailí. Přesně. A v té vlnce to ještě. Je Superman efektivní a ty jsi skutečně. Ty vlasy, jak má takhle tu vlnku tam. To bylo ne, přestrojení. On si sunal brýle, udělal vlnku. Někdy, jak vypadá Superman. Dívali jste se na toho starého Supermana, na toho, on tam byl ten Kent, jako, on tam je ten Kent asi vždycky, jo. Clark Kent. Clark Kent, no, ten tam je vždycky, no. Vždycky, když je tam Superman, tak to ale funguje. Ale oba dva zároveň jsem ale byl seriál byl jako Superman televize. To bylo. Jsem viděl, tak je ten. Mě docela bavilo. Mě asi taky bavilo, ale když jsem byl menší, myslím, že no, to jasně, mě bavilo úplně. No tak já byl asi trochu větší, než když ty byl menší, ale no, i tak mě bavilo. Dobrodružství jsem Clarka a Lois nějak tak snad. Clarka a Kenta. Clarka a Kenta, jo. To je něco jako Body a Clyde. Clark a Kent. To si jim přečet zrovna něco v chatu, víš. Takže víš. Ano. Přesně. To tady není vidět, ale... No, stávají se takový, jako třeba slipy přes kalhoty nenosí a třeba se mi stalo, že jsem přijel na tým schůzku do Jinců za Tadášem a Markétou, sunám si mikinu a zjistil jsem, že mám Peugeot, jako, nahoře. Jako. Jsem nějak ráno byl trošku okej rozespalej, no. Kluci, co se mnou tady občas ráno natáčí, ví, že ráno nevím, mám úplně použitel. Tak. To byl úvod se Supermanem. Jo, Belcorp. Super úvod. Belcorp tady trilogie s Christopherem Reevesem asi. Reevesem. A potom seriálem z 90. let. Ale počkej, trilogie, oni byly 4 filmy a bylo to čím dál tím horší. A to je něco jiného než seriál, ne? Ne, Christopher Reeve, no to není seriál, to jsou ty původní filmy, že jo? Jo, ale já myslím ten seriál. No, to byl podle mě seriál. No, dobře, no pak byl seriál, no. Čo? Ale první byl jako ten no film. Ne, já tě nějak nenapadám, já jako fakt nevím, já se to nevím. Já si usnu. Tak nám pomůže. Chceš kafe? Ješ kafe? Superman. No, tak, ale chceš ho. Třeba jako ta veverka, ty, když se napije kafe, jak to kafe napije. Super, že úvod, plánovaný úvod o Supermanovi máme za sebou. Hmm. Budeme se nejdřív bavit o hrách, nebo se bavíme o Supermanovi. Ne, tak já nevím, jestli v podobném duchu budeme pokračovat. No ne, nějak jako náhodně, zase někam, prostě já bych najel na vlnu deskových her a náhodně, když tak zase někam odbočíme a budeme se muset vrátit. OK, zase, tak jo. Máš úplně přehazen ty tlačítko. Mám, no. Že, no to nás, ale ty horní jsou stejný. Jako. Ale to nás zmaté teďko. Víš, a vy ty spodní nemačkáte. Jsi jistý? Doufám. Tak, Board Bros. Naskladnili útulný králíky a malý vlaky. Ale doupata útulná a mini express. Že to je crossover, třeba útulný express. Tak. Mm-hmm. To k tomu říct, já bych tomu mini asi doupata. Nic...
Já bych tomu nic neříkal, páč jsme tady o tom toho nakecali v rozhovoru před 14 dny s Davidem no, tolik, že... No, jsme dívali, jak jste kecali. Musíte na joop.cz a tam teda nevím, jestli to je už, a takže... Tak, dobrý, takže Board Bros, kdo jste teda co se těšili, tak to. Hráli jste Mini Express? Já jsem ho dvakrát. Líbí, nelíbí? Hlavně souso. To přijde dobrý, ne, to přijde... Nepřijde mi to tak náročný... Jako ty 18 Lilliput. Ještě 18 Lilliput. To je něco takového. A je to o ten stupínek jako zajímavější než Ticket to Ride. Takže to je někde tam. je to prostě taky to rozmezí. Je to něco mezi člověče a Fallen Imperiem. Prostě pohoda. No bo ne, a co máš za vlakový tam za vláčkový hry? To máš už potom třeba jenom Age of Steam. Transamerica, Age of Steam. Chicago Express. Už to neznám. Myšli v češtině. No, to Chicago Express jsem prodal Corfix, to je od Queen no, Games, ono to je prostě jazykově nezávislé. Tolik vláčkových her není, že jo? No, ale mně se mi... Dobře, takže mně se Mini Express líbí, jemu se nelíbí. Jo, já jsem jen, jako ne, že by nelíbil takový průměr. Hmm. Jako všechno umí, všechno je průměr. A co říkáš na autorní dopad, Oskar? No to vůbec netuším, takže průměr. Já jsem se ptal. Tak, ty jsi tady byl nachystaný dramaticky na Alby, takže můžeš pak nám představit... Kudy jsi byl dramaticky na Alby? Ne, ty. Já o tom nic nevím. Jo, teď jsi tady vyprávil, co všechno bude. A jo, tady to si říkal, no. Že je dneska finále. No, no, vlastně to jsi to říkal, no. A to je dneska? To je dneska. Kdybyste byli co k čemu, tak se nedíváte na nás, ale díváte se na den deskovek. Či to běží teďko? Já nevím, kolik. Netuším. Tady není nejvíc. Tady není čas. Živý přenos, ale není nikdy. Odkaz v komentářích. No, tady to máš. No, živě. Ale nikdy. Není nikdy, no. Že jsi na tom se pěknul. No, živě. Takže asi teď. Tak, takže dneska slavnostní vyhlášení. Slavnostní vyhlášení deskovek, jestli si to dobře pamatuju, tak hlasovali pak lidi, že jo, o tom, kdo jakoby je ten nejlepší, komu se to vydá. Dodívávali jste se na nějaký ty věci? Hele, já jsem zkouknul asi jeden jako díl zrychlení nových věl, co tam tak je, ale jako nesledoval jsem to celý. Ok, tak to jsme na tom podobně. Tak, a jinak asi... Četu píšou, že je to od půl, Tomáš Volek nám píše, že je to od půl devátý. Čau, Tomáši. 20.30. Tak co? Tak co tam máš dělat, Oskar, s tím Albi? A nějaký zpoždění, bylo tam zpoždění něčeho, co teď mělo přijít. Myslím, že těch 12 říší, že no, tak to nedorazilo, ale to nebudeme řešit. Prostě nic nového. Tak, A, B, C, nic, D, Blackfire, D, B, Corfix. B, jo, tak B, Blackfire, Dčko, CDčko. Delicious Games. Dino. No, Dino. Daya Games, vole, ne, asi, ty krásou. Myslíš Autia Games? Přesně. To je až Ečko. Tak, Blackfire. Blackfire něco oznamoval. Už máš tohle, jsi o tom mluvil. Muzeum. A máš to tady? To muzeum oznamoval. No, proč tady nemáme? No, protože to čeká na unboxing. Ale to, nechci, tak to dáme tady. Teďko. Dáme to teď. Já chci dát gameplay teď. Tak můžu to vzít, no. Hned, tak připomze. Ok, takže jedno oznámení. To by bylo hodně oznámení. To už jsme říkali, ne? Deadpool byl asi minulé. Deadpool byl minulé, jsme říkali. Prosím tě, teď to je dva dny zpátky. A to je, ale to je preview na Deadpool, ale to oznámení bylo minulý týden už. Ale Blackfire oznámil, že se přidružují ke Kickstarteru, který právě probíhá na hru Starship Interstellar. A je to hra, která vyjde. Možná pokud se povede kampaň. A teď už je vyhráno. Pokud se povede vyrobit a opravit. Jasně. Mm-hmm. Můžete objednávat. Nepředstavujte si, že crowdfunding je e-shop. Je to prostě podporujete projekt, který nemusí vyjít. Děkujem za upozornění, Oskar. Co to tam bylo, sakra, jak byly napíchaný na té planetě? To je nějaký... Mars, ty Mars, to nevidíš, tam je napsáno Mars, Oskar, to si nebude líbit. Každopádně Oskar se na to nepřipravil. A I když to tam postoval, tu novinku. Jo, i když jsme teda na něj docela spolíhali, tak bohužel teda nám k tomu dneska nic neřekne, takže doufám, že se na to připraví příště.
Ale já k tomu spíš řeknu jinou věc, a to je, že možná, že to, možná, Michal Eckert říkal, že zkusí sehnat od Pendragonu, což je vydavatelství, že zkusí sehnat možná sample. Udělám si výlet do Prahy. Že by, ne, možná by nám to poslal, jako, respektive nejdřív by to možná to asi představil Kubert, ten to udělá rychle. A hezký. A hlavně, když, když uvidí, jak se na to Oscar připravil, tak jasně dělám. Tak Belkorpe, dotaz, co teď píšeš, já vám pošlu asi jak ke konci, protože, alebo možná se k němu dostaneme v průběhu. Dneska to nějak prostřídám. Já můžu říct, že ne. Tak. No, ale teď diváci neví, na co odpovídá, že? Nereaguj na to je prostě moje osobní odpověď Belkorpovi, to není pro všechny diváky. Tě on sám komunikuje a... Slyšen. Dobrý, zapínám mikrofon. Tak. Dobrý, já budu kašlat, můžeš to vypnout? Nemůžu. Dobrý. Tak. Die Games to... A to je nějaký program, ne, automaticky, jak tohle začne Oscar dělat, že se automaticky mutne mikrofon. U Die Games je důležitá informace, že jsme odložili o měsíc kampaň, takže pokud jste se těšili na čtvrtý... Kdo to neví, tak tam jsem zaměstnaný, takže to je podjatá, předpojatá. Musíš to oznámit? Nebo to nemusíš oznámit? Měl bys tam dát titulky takhle dole, prostě tady furt poběží. Tadeáš mě platí. Tadeáš mě platí. No jak kdy? Podle toho, jak má peníze. Tadeáš je zaplať. Brzo asi skončí, ale... každopádně, to je kampaň na expanzi Fierce Powers, se to myslím jmenuje, a reprint základu je posunutá na 2. května. Hrozně to jako nechce naše peníze takhle brzo. Já chci dávat peníze. Chceme, ale nejsme na to připravej. Tak brzo. Nikdo mě připraví na peníze. Zrovna mám tolik peněz na něm, co s tím. Ne, on ten důvod byl ten, že my jsme se rozhodli, že budeme posílat, že se připraví jako ten content, co je připravený, tak se připraví jakoby preview krabice. Preskit. A pošlou se asi 2 nebo 3 kanálům, se pošle prostě část vlastně té expanze. Budeš lobovat za Jubkás, aby dostal Jubkás na recenzi. A nedostane nic, protože hlavně na to nelobuju, protože by to znamenalo pro mě obrovský množství práce. A ty si řekl, že už u ty máš přehranou. No. Ale já jsem ti nabízel, že já můžeš vím, že hrát. Mě to psal i Tomáš totiž pak. Já jsem ti to nabízel, mám to tady i dokonce. Tak, uvidíme. Můžeš si zkusit. Třeba během zítřejšího týdne. Nemůžu říct, co si můžeš zkusit. Jako, já už jsem to zkoušel, ale můžeš si to zkusit. Každopádně trošičku jsem se s klukama předběžně domlouval, že bychom, možná, že my budeme dělat jednu preview krabici, co budeme mít, jakože 2 budeme posílat a 3. možná uděláme pro sebe. A já jsem trochu předběžně s klukama domluvený, protože pod tou expanzí je teď už není podepsána Markéta, to sedí jenom u mailu, takže nic nevyví, ale je tam podepsaný Tomáš a předběžně jsme domluvený, že by jsem vzal Tadeáše s Tomášem a ukázali bychom vlastně tady pro český publikum. Já to nechci úplně slibovat, protože víte, jak to před kampaní, ale já bych rád, už jsem je na to upozornil. Čau Tomáši. Co jsem hrozně těší, víte, on je takový hodně takový extrovertní typ, jako že se rád předvádí a tak něco jako. No to jsem skoro zapadne. No, přesně ne. Tak, B, C, D, E, F. Já tam vypadá ještě něco nějaký muzeum, že ohlásil. Jo, to je pravda, to je pravda. Ale já o tom nic taky nevím, ale vím, že to bylo nějaký starterů, ale jenom říkám, jako když už. Tak ti děkuju. No nemaj záč. Tak vypadá to hezky. Dobře, tak říkej. To jsme hráli, ne? Když jsme tam byli, to jsou ty zvířátka, co ukradou. To bylo muzeum podezřelý. To je všechny takhle podobné hry. Tohle je dospělá hra. Tady jsi máš normálně muzeum a sbíráš nějak obrazy do setu. A to je všechno, co vím. Čekaj, v muzeu většinou nezbíráš obrazy, ale... A tak si děláš, tak si děláš svoje muzeum. No, takhle, asi, ale já nevím. Do muzea, se prostě obrazy. Vyjde to v češtině, já bych se v tom nerejpal. Prostě... Dneska se díl s komikama, Manzai Duo, to je Oscar. Jsem man nebo zaj? Já jsem to utnul, já jsem to chtěl utnout hned, abych tady neplácal ještě 5 minut, o čem nic nevím. No to se ti to fakt povedlo. Opravdu děkuju. Profesionální přístup. Dobrý, tak prosím vás do příště nastudujte.
A to je taky Kickstarter, jo, tohle? Ne, to bylo na Kickstarteru, bylo. Někdy už před, možná hodně. Tak to Oscar, Astura. Výborně, Oscar, děkujem. Tak. Ty nic nemáš co dělat v práci, tak co? Tak, další je Mindok, jestli se nepletu. No to mě přestávil. Jo, ne, Fox in the Box, ty nic ale neměli, myslím. To už jsme říkali. Mindok. Jasně. Mindok něco oznamoval. My to nemáme dneska připravený, tak to děláme prostě na živo. Ale ono to není poznat, protože to vypadá dost... Ale prostě podobně. Nebylo kdy to připravit, no. Já myslím, že Mindok asi je smartovky nový. No, tak Oskar, jak nám o nich něco pověz. Je tam červ v jabku a ty ho můžeš natáčet. To jsem viděl, no. Hrávali počkej, jsi. Jak natáčet? Hrávali jste jako, někdy no. Smartovky? Jo, když to poprvé vyšlo, tak jsem si nějaký zkoušel. Já asi jenom, když jsem se nudil chvíli někdy. No, čekal jsem v kavenu. A podívej se, tam můžeš natáčet i tu jabko, ne jen ty červy. Jako kamerou? Ne. Jo, i klidně i kamerou, jako no, ale to, tím se to jako nehra, tak teď se to zhroutil. Došly internety. A jinak myslím, že kromě takových věcí, jako že je doskladněný krabčáků a nějakých dalších věcí, tak asi nic nebylo. Tohle to o tom jsme mluvili. Minule? Já jsem si říkal. Nebo někdo o tom mluvil. Jo, asi jo, asi minulej tady. Jo, on vlastně Matysa říkal, že zahrát nebude, protože neunese tíhu hry s aplikacemi. Tak. A jediný, co měl Oscar připravený, je oznámení od Rexu, takže se můžeš tady můžeš provedit. To jsem nemyslel, ale to taky oznámili a mě to jako úplně uniklo, protože to podle mě vypadá úplně stejně jako ta hra, co vyšla tady, ty ohrožení. Jo. Protože tam na obrazu, nebo na obalu. Já ti chci krát z toho muzea pod ty obrazy, víš co. Na obálce je tygr, tady máš nějakýho, tohle je nějaký leopard, což jsou ty samý zvířata, že si kočka jako kočka. A tohle je jiná hra a dnes to divoké s podtitulem Serengeti. A chybí jedna dvojtečka. A možná i Serenity, když se budete dívat na Firefly. A to je oznámení, že bude, ale co už je naskladněný, tak je rozšíření pro ta úplné říše. Jsou tam nové karty. Mm-hmm. A to je všechno. Mm-hmm. No vidíš, to jsou ty hrozy. To je úplně stejný. Je, no. Je počkej, a to je jiná hra tohle. Ano, ano, je to jiná. Tohle je jiná hra, než to jsem říkal předtím. Já myslím, že si děláš... Ne, jako fakt. Ne, jako fakt. Není to expanze, je to prostě úplně kompletně odlišná hra. Dobře. Tak. Tím se dostáváme nakonec. Dnešního vysílání. Paráda, no, dneska to bylo strašný. Ale tady asi nic není, ne? Nebo máte k tomu něco? Jo, já ti nevím, myslím, že tam nic asi... Dobrý, hele, kašlem na novinky, nejsme na to připravený. Dobrý. Jestli máte někdo nějakou novinku, tak nám ji napište do chatu a my se o ní zmíníme ostatně. Velko. Tak aby jsme to dělali pořád. Velko. Počkej, já mám ještě lepší nápad, prosím, že ty vždycky začínáš o 10 o 4 hodin díl, tak ty lidi by těch 10 minut nám tam mohli sepsat ty novinky, aby jsme nemuseli tady dělat tuhle na začátku. Buďte užiteční, udělejte si svůj vlastní pořád, podpořte nás. Super, udělejte si svůj vlastní obsah, jo. My vám ho tady jenom odprezentujeme. A můžete nám za něj přispět. Co je dneska s tou anketou vůbec? Bude nějaká? No. Ty jsi nevymyslel, že ne? No já jsem neměl úkol. Mě to tady jenom přiřadil, abych vymyslel anketu. Jsem očekal... Velkor, chystáte se na nový Vikings Valhalla na Netflixu. Je to tak čerstvé, že jsem zatím stihl iba úvodné titulky. To je pokračování jako toho Vikingu po 100 letech. Tak já jsem Vikingy neviděl, takže nic. Já se na to kouknu, i když ty poslední série Vikingů jsem tak nějak dovedl ze setrvačnosti, protože jak tam nebyl Ragnar, tak už to bylo slabší. Já Viking neviděl. Ale otázka je, co s tím teďka udělal Netflix, když to bude jenom na Netflixu. No, když to dělali přímo oni, že předtím to dělal ještě ten History Channel? No. Hmm. No já se na to určitě mrknu. Takže. Ne. Co ty, Oscare? On říkal už, ne. Ale to jsme ještě nikdo nevěděl na co. Že? Tak Belkoro ještě zmiňuje zrušenou kampaň Aldary. To byla hra
s obrovskou základní cenou. Já jsem se na to trošku díval, ale ta hra asi stála v základu snad $250. Byla tam tuna plastu, ale ta hra na mě působila docela jako obyčejně, nebo nepůsobilo to nějak. Já jsem se díval i na jiný projekt TTT a on to asi byl třetí nebo čtvrtý projekt, ale předtím prostě dávali jenom figurky, kupili si figurky, že jo, případně k tomu dali nějaký jako, mně to přišlo jako D&Dčkový upravený pravidla a hrajte si, že jo. A teď jako z toho udělali deskovou hru, kde ty velké figurky se mezi sebou mlátí, no. Mně to aspoň takhle přišlo, jako taky do toho jsem to neskoumal. Protože oni to fakt založili čistě jenom na těch miniaturách. Což oni byli, dají tak říkat miniatury, protože to byly jako tvé 20 cm figurky, že jo, třeba. No, jako myslím si, že kampaň, která chce jako od hráčů $250 jako základu, tak to musí být už... Jako, a chce to od deskových hráčů, tak to už musí být fakt něco... A bacha, já si myslím, jestli ta za 250 nebyla bez figurek. Oni tam dávali SLTčka k nějakým pledžům. Ne, ty se dokupil nějak zvlášť. A teda ty SLTčka byly taky dobrý bizár, $140, myslím, no, ty SLTčka. No, ale jako, já nevím, já jsem to nestudoval. Na to máme, my už Kickstarter musíme studovat, protože máme na to speciální kanál Lazy Cat Board Games, takže to ono. Který to vždycky prostuduje. Já nevím, koukáte se vůbec ještě na Kickstarter? Ale já jsem právě na základě téhle kampaně o tom uvažoval. Já prostě asi jako na Kickstarter už úplně vypouštím. A já jsem jako, protože když to bude něco dobrýho, tak to prostě stejně vyjde. A když ne česky, tak to vyjde prostě v angličtině, že jo, někde dá se to pořídit. A že by něco bylo exkluzivní typu Sedmý kontinent, tak to je prostě jedna hra ze všech, prostě to je jediná, že jo. No teda, no, kam to bude směřovat? Samozřejmě pro mě je to zajímavé jako o tom mluvit, že z jedné strany sám tam taky moc nechodím a z druhé strany je to jako blbý, ale stejně mi přijde, že ten... Takhle, mně přijde, že tam došlo k zajímavému efektu, že projekty, které jsou úspěšný, často bývají jako hodně úspěšný, jo, že těch lidí, kteří se o to zajímají, je velké množství, ale hodně těch projektů, který by dřív asi bývaly byly úspěšný, tak teďko třeba i neuspějou, nebo je to takový... Ten Starship Interstellar, oni mají vybráno 66 tisíc, jo, to není moc, jako to je malá kampaně. No, tak se na zero fakt dopadne my. Je tam teda... Přijde mi fakt hustý, když to vidím z té druhé strany, jak brutální investice musí být do toho marketingu. Jo, že to je úplně nepředstavitelný. Kvůli tomu, jak těch informací teče na lidi hodně, a nejenom jako z Kickstarteru, ale vůbec, tak aby si se dostal do toho povědomí, tak vlastně ty potřebuješ investovat neuvěřitelný množství peněz a energie, aby se ty lidi o tom vůbec dozvěděli. Pak je druhá věc, jestli se o tu hru budou jako zajímat. OK. Co to ještě něco před přestováním her? Musím se vrhnem na hry. Já vyšel domů. Čau. Protáhni se. Tak to budeš muset něco představit. Tak dobře. Tak Oskare, představ nám něco. Tak mi vyndej těmi Kickstartery, které už si podle všeho nepořizuju. Tak mně přišel Kickstarter, ano. Tohle? Ano, tohle taky. Když tak dej na stranu svůj modrý míplovský hrněnček, abys tam mohl ukazovat detail. Mně přišel Kickstarter, který se jmenuje Lutzk Up! Role Player Tale. Tak, jak někteří můžou pochopit z názvu Role Player, což je v češtině hrdina v kostce, vychází to ze stejného světa. Je já myslel, to... že je to v češtině rolový hráč. Ne, jakože si hraje s rolema. Nebo zem. Jo, role, folie nebo něčeho takového. Tam jo, s tím kopeš, jako fotbal se to hraje. Že tato hra? Ne, ten hrdina. Tohle je zamčená role, tady musíš odemknout. Jo? To je jako máš ji zabalenou a ty musíš rozbalit. To je jako role papíru, když jdu na záchod. Ne, folie, strečka.
Tak, tohle už byla druhá kampaň, respektive tohle, co teď přišlo, byla kampaň na expanzi, která se jmenuje Breakout. Ale ty jsi si koupil. Ale já jsem si koupil celý, protože já jsem v první kampani to nebekoval. A teď jsem si pořídil teda komplet. A ty nám to představíš? Já vám to Chcete, abych vám to představil? Já bych byla moc ráda, kdybys nám to Oskare představil, protože na českém internetu není nikdo, kdo by dokázal představovat hry hůř než tralý hry. Ale mě to jedno, Oskare, dělej si, co chci. Dobrá, tak můžeš dělat takhle a držet to. Zakázat ti to nemůžu. Tak. Je to hra, ve kterém jste gang ve vězení a snažíte se utéct. Mm-hmm. Dobře říct, je to takový útěk z vězení. Útěk z vězení, nevím, co připomíná. Taková party hra. Tak, já už to tam mám hozený všechno v jedné krabici. Hozený, to je dobře. V expanzi tady byly věci, které popíšu později, ale já už to mám hozený. Když to nepotřebuji, to můžu zahodit tady. Můžu zahodit. Zahodil jsem to. Tak, nebude to unbox, ale řeknu, že tady máme pravidla, pravidla expanze, nějakou desku, wow. Další desku. Wow. Jak jsou jak velký a složitý pravidla? Musíš rozložit. Je to jednodušší, je to fakt jako takovej... Je to ta nahoďku, takže bych neřekl filér. Já bych se hrál plán podle počtu hráčů. Je to takový jednodušší worker placement s nějakýma surovinama, směny surovin nebo spíš směny za předměty. Máme tady vězení má nějaký části, že jo, tady prostě nějaký, já už nevím, jak se to přesně jmenuje, splašky, kanály. Tady je marotka, že jo, posilovna. Kovárna, protože ve vězení potřebuješ kovárnu, nějaký obchod, jídelna, tady jsou cely, že jo, a knihovnu, protože ve vězení se musí vzdělávat. A co je gůn? Gůn je jako mlátič nebo prostě takový ten bouchač. Nebo něco takového. Tak, co se mi na té hře líbí, je, že udržuje stejnou grafiku prostě v rámci toho celého roleplayeru, celých všech těch her, tak všechny ty hry drží stejnou grafiku, stejný jako karty, nebo jako rubový strany karet, že jo, prostě stejný design. Používají hodně podobnou ikonografii, to na hvězdičky jsou vítězný body, ikonky jsou hodně podobný a tak dál. Tak, jak jsem říkal, každý je nějaký jeden gang v tom vězení. Tohle je modrý gang, tohle je fialový gang. To je tam takhle daný. Zároveň to je zástěna, aby každý si vzal tady svůj gang. Takže když tady je někdo modrý, tak si veme tady ty všechny modrý žetonky. A to se vyndává, ne? Ne, to už je na fix. A to je to obou stran. Netuším, prostě natiskli to z obou stran, ale vlastně tebe to vůbec nezajímá, protože to používáš jenom zástěnu a sem si dáváš takhle ty své poskoky, své gangstry, který, aby je soupeři neviděli, který ještě máš a který ne, on to chce balchovat. Ale můžeš to tam dát maníkovi na detailní záběr. Tak, takhle máte nějaký ty svý, já to můžu říkat bouchače, to jsem přesně čekal, že Kuny udělá, který mají sílu. A ta hra je vlastně úplně jednoduchá, funguje to, že nějakým způsobem, když přijdeš na řadu, tak nějaký určitý počet svých těch svých mlátičů dáš do nějaké místnosti. Ty je můžeš dávat buď veřejně nebo zakrytě, respektive v celém kole můžeš umístit pouze dva zakrytě, takže já bych prostě třeba dal tady jednoho zakrytě a jednoho veřejně. Takhle se projede, dokud všichni neumístí všechny svoje panáky. A potom se odkryjou. Odkryjou se, kdo tam má vždycky největší sílu, respektive odměny za ty místnosti dostáváte, takže ten, kdo tady má nejvíc, dostane tři zelený, druhý dostane dvě zelený, takže další dostane jednu zelenou, což jsou nějaký suroviny. Oni jsou popsaný, ale teď si fakt nepovede to. Takže to je takový převahový blafovací worker placement. Ano. Tohle myslím, že jsou zbytky, tohle je železo, zlato. Scraps je tam jako fakt, že jako jsou scraps. Skrep jsem myslel, že jsou takový z těch vesmírných lodí, když se rozstřílí. Jako no, zbytky. Musím říkat? Odpadky. Tak, prozbírám ty suroviny, protože... Jestli jsou tam sprchy, se ptá Pavel. Je v zásadě je to trapný, ale z té posilovny prostě asi do kanálu se jdeš sprchovat. Se opatláš tím gelem rovnou. Jako sprchovej gel, tohle je sprchovej gel. Tak, k čemu bereš ty suroviny? Suroviny bereš k tomu, aby jsi vyráběl věci. Můžeš si tady vyrobit třeba kladivo, nějaká hůlka nebo co, falešní kostky. Proč je vyrábím?
Tak, tady máme různé předměty. To je pro Maníka, speciální. Myslím na tebe. Jo, ty, ale tam ještě teda rozpomněla. Tak, dole jsou nějaké suroviny, které na to potřebujete. Jo, tohle je ještě nějaká magie nebo co, nebo léčili tvary. Tak, proč vyrábím věci? Protože vpravo nahoře opět mají vítězní body. Mm-hmm. Čím samozřejmě dražší věc, tím víc vítězných bodů. Další věc, co tady sbíráme, jsou ty gůni, co jsi tady zmiňoval. Gůni jsou nějaký prostě tady mlátiči, který tady takhle jsou vyložený vždycky na každý kolo. Je to de facto další věc, co se boduje. Je tady několik typů, já to dám zase takhle semhle. Tady jsem měl třeba takhle, tak každý je bodovaný různým způsobem, takže na konci hry bandita je každý za 3 body, nicméně trpaslík má nějakou stupnici, že jo, jeden trpaslík je za 1, dva trpaslíci za 3. Hra tě odměňuje, když mlátíš trpaslíky. Je tak, tady máme třeba nějaký okultistu, který dává vítězní body za každý předmět, co máš. A ty jako získáváš do gengu, jo? Ty získáváš ty karty, ono to vlastně každá ta místnost dává nějakou surovinu, že? Tady ti dává zelený kostky, modrý kostky, šedivý kostky, tady ti dává směnu kostek, tady ti dává nějakou sílu a právě tady v těch celách, když sem přijdeš a budeš na jim převahu, tak jako první si vybíráš jednoho z těch gunů. Což zase jako všechno mechanicky to jsou jen vítězní body. A to jako vykládáš normálně na stůl před sebe a máš tak, je trvalé. Máš, přesně tak. Jasně. Už tě někdo o ně nepřipraví. Takže to je jako v roleplayerově vlastně, když si sbíráš třeba brnění. Tak. Aby to nebylo tak nudný, tak samozřejmě jsou tady nějaké akční karty, které se získávají v knihovně. Do knihovny jako nemůžeš dávat sám napřímo, ale vlastně kdykoliv nezíská žádnou odměnu z toho políčka, tak všechny ty, co nezískali odměnu, tak jdou do knihovny a pak jako se přetahují v knihovně. Knihovně dostáváš. Já myslím, že to si říkal, že tady dostáváš tady, ale třeba tady na té ošetřovně, tak první hráč dostane 3 kostky a poslední dostane 1 a všichni mezi nimi dostanou vůbec nic. Takže to ve dvou nefunguje? A z druhé strany je board pro dva. Jo, tady třeba první dva dostávají, tady první má nějaký výhody a tak dále. Je to prostě různě, že jo. Každá a v knihovně se pak znova přetahují. A v knihovně se přetahují, že jo, ale ty nemůžeš jako dát přímo do knihovny, že umístíš, ale prostě ty, co nikdy nedostanou, tak jdou do knihovny a tam se přetahujou. Kde jsou prostě akční karty, které jsou jak prasící, tak posilující. Konec bal, tam ty karty, tam může Oskar ukázat. Dobře, já to nechci smíchat. No to nesmíchali, jenom jde na stranu. Můj trošku užitečný. No, prostě jsou tady nějaký karty akční prostě. Return one of your suspicion cubes to the supply. Samozřejmě jsme furt ve vězení a jsou tady kostičky podezření. Ty se tady na těch místnostních různě nějak objevujou a ve chvíli, kdy dojdou, tak přichází šťára. Hráč, který má nejvíc kostiček, dostává nějaký minusový body. Byl vyšťárán. Tak, a to je vlastně v kostce všechno. Jsou tady dva speciální plety pajáci, mlátíš, každý hráč má. Jeden je s očičkem, ten je za 0, ten jako má sílu 0, takže ti jako nezvyšuje sílu. Ale když je v místnosti, nebo když je v místnosti a ty dostáváš o tu odměnu, respektive ignoruješ se proto, aby se dostával tu podezření, že jo? Ten, kdo v tu místnosti vyhraje, ten boj na sílu, dostane všechny kosti podezření, které tam jsou, ale pokud máš oko, tak neostane žádný podezření, protože jako jsi schovaný. Ten s tou pěstičkou, tak to je vlastně, ten má sílu rovnou síle tvýho gengu. Síle tvýho gengu jsou tyhle ty červené kostičky. Ty si právě získáváš tady v posilovně. Když přeš do posilovně, dostaneš jednu kostičku, takže vlastně na začátku začínáš s jednou kostičkou, když sem půjdeš, dostaneš 2, 3 a tohle tomu se vlastně zvyšuje tím síla. Čím víc si v tělocvičení, tím jsi prostě drsnější. Tak. Poslední věc, která je v základu, jsou tady bodovací karty. Náhodně se každou hru vytáhnou 3 karty, kde je nějaká jednoduchá podmínka s těmi něčeho nejvíc. Jsou 3 různý typy. Jedna... Lara Croft. Tomb Raider. Mít na konci nejvíc předmětů ze zlata. Samozřejmě jsou tam narážky nějaké popkulturní věci. Jsou tam 3 druhý úkolů. Jeden je kolovací, to na ve chvíli ho první, nebo někdo ho splní, že jo, a pak kdo ho přebije, tak ho bere a kdo má na konci hry získává body. Jeden je úplně pro všechny a všechno budou bodovat na konci hry a jeden je pro toho, kdo má nejlepší. Já bych si tak zahrál ty bláho. Osadníky. Nesmírný osadníky ty pro dva. To si dejte a... Jste to nehráli? Ty jsou skvělý. Ne, ty, co jsme hráli. A já vím. A dvoje nejsou v půjčovně, ne?
Na ty mám svoje. No tak vidíš, tak to je mám složitý. Tak, tohle je základ. Já jsem to ještě fyzicky nehrál, ale hrál jsem to právě přes tabletopy. A je to takový jako svižný, lehce blafovací, úplně v pohodě. Prostě, takže říkal, proč to nepořídit. A takhle jako z toho, jak to říkáš, tak to působí jako taková dobrá průměrná hra. Přesně tak. A to je zajímavý, jak to říkáš, jo? Že třeba teďko to říkáš tak, že ti to jako, na, jako že jsi z toho rád. A když to řekneš o Mini Expressu, tak z toho člověk má pocit hrozně jako negativní. Mně přijde, že si trošku... Pozitivní průměr a negativní. Nejsi trošku jako tendenční. Hele, jako myslíš, nebo že... předpojatý, no, nebo předpojatý. Já jsem zapomněl říct, tohle jsem si koupil za své peníze. A je to tady. Ty vole, a znova, jako od začátku. Tak to mě to pak vystřídneš. A nedostal ani příspěvek od Zbůvka. Tak. Tohle byl základ, co přidává expanze, přidává tady... To vzal, že on je boss, přidává tady tohle ten malý hrací bordík, který mám ho z hůru. Tady vlastně kopeme cestu z toho vězení pryč. To je zvláštní grafika, to bych řekl, že jako, jak jsi to měl, že právě... Jo, a ono to jsou skiny, aha. Takhle, když na to koukám zblízka, tak je to vidět líp, no, ale... Tak jsi to měl předtím, tak to působilo, že to fakt máš teďko. No, ano. Tak, v té expanzi přichází nový paňáček, který má na sobě laterničku, jak se říká laterniče, lucerničku. Záchod. Jo. Ne lanterničku. ne laterničku, je lanterničku. Ano. Tady prostě takhle máš svoji tu. Svoji... Lucernu. A to utěpeš po tom bordu. Přesně tak, oni tady se na bord nahážou tady nějaký žetony, jestli tam je tunel nebo není tunel, a když přijdeš do místnosti, kde je tunel, tak si můžeš posunout tady. Na konci hry opět tam jsou nějaký bodování, plus ještě tam vyloží nějaký karty, že za nějakých podmínek něco získáváš. Čím dál tím dojdeš, tím máš víc bodů. Ale to si vůbec ještě nehrál. To jsem vůbec ani nehrál, neskoušel. Ani psychicky, ani mentálně, ani fyzicky. A jsi to hrál v kolika? Hele, hráli jsme to ve třech a ve čtyřech, myslím, že i s Markem, že jako takhle, jako, ne, nemůžu se podívat. Ty máš latrínu. Kde mám latríny? Takže až to zahraješ u stolu, tak se k tomu ještě vrátím. Já bych určitě se k tomu chtěl vrátit a pak to třeba tady někomu prodám. Tady. No, jako mě na okunimu. Jako to by bylo nejlepší, že bych to nemusel věci posílat a balit a takové věci. Ale... Ty komu do Plzně, ne? Jo, kdyby prejste chtěli to v kompletní Kickstarterovou verzi Nemesis, jo, tak se máte Oscarovi. Jestli někdo chcete kompletní Kickstarterovou Nemesis bez terénu, který už jsem prodal, a bez medika, kterýho jsem přenechal, tak jsem jel zvětel. Ale s kočkou. Mám všechny čtyři kočky, ano. Ale to, ale jedině osobně předání, já to nechci nikam posílat takovouhle krabici. To tady budeš dělat prodejní kanál, jo, skoro, já budu to správně. Víš, kolik jsem za tohle utratil, já nevím, kolik jsem za to utratil, a prostě to musím kompenzovat tu Nemesis. Takže ty si sice řekl, tady to jako, že jako je dobrý, ale že to hned prodáš. Mně se to fakt líbilo, já doufám, že se to bude dostávat na stůl. Což prostě, je to rozšíření? No. Tak, rozšíření, v rozšíření... rozšíření... Tam ještě něco je? Není. Ale můžeš mi zapnout horní pohled, prosím? To věci tam bude Lorenzo. Jo, Kickstarter, verze má plastový... Ne, ty jako byly extra doplacený, jako Edon, normálně jsou kartonový, a já jsem si tam hodil, tady jsou karty pro Automu. Solo, se to dá hrát ty i v jednom. Ty to budeš hrát solo? Ne, proto jsem to dal do té krabice, kterou neotevřu. Já jsem ti jako nahrával, víš, aby si ho otevřel. Jako explicitně to zdůrazní, že to jsou ohrané. Poprosím můj asistentku, aby to uklidila. A koupil jsi to teda za svým, skoro by to bylo. Já stále jsem jako fascinován tím, prostě, jak jsi hrál celou tu Eutu. Protože to je pro nás, jako vůbec pro nás pro všechny, tak jako ultra netypický, jako tohle bude hrát solo. No a pravil jsi tak, že už to prostě nechci hrát, no. Nevím, prostě nějaká konstelace, hodně času, dobrý to je, dobrý podmínky, nálada, nevím. Ty, ale až si zkusíš tě nevíš. Tak. Tak za dva roky je dostal. No to je možný. Ahoj Kuberte. Čau Kuberte, ahoj. Ahoj Kuberte. Čus. On je na chatu, kdybyste to nechápali. Ne, takhle, jako, že by tady přišel. Některý lidi to jako poslouchají, že jo. Jenom nevidí, že třeba nevykouknul tady. Že jsem nepřišel na jednou kubec. Jako... Ani nic neřek. Řek a hezký večer všem, že? Jo, no, to jdu neslyšel právě.
Ahoj, hezký večer všem. Ahoj, Guberte. Ahoj. Asi nemusíš mluvit tak, Guberte. Já nevím, jak mluví Guberte. Můžeš tam prostě nějaký Gubertové video, aby jsme viděli, jak mluví? Dobře, tak já pouším. Vážení přátelé deskových her, já jsem Kuber. Dobrý, ale nebudem to přehánět zase, aby jsme ho nenaštvali. Tak. Nevíš, jak to vůbec vypadá s Kubertovou cenou? To jsem dneska přemýšlel. Já jsem taky o tom taky stejně přemýšlel, že to nějak vyklo. Nevím, jestli se něco děje, ale on asi na diskozóně bych řekl, že probíhá. No na diskozóně taky jako jsem si ničeho nevšim. No, já jsem tam jako třeba dvakrát za měsíc už máme vyhlášení na té akci, ne? Já nevím. Já nevím to. Kuberte, napiš nám do chatu, co se děje s Kubertovou diskozónou. My jako nesamozvaní porodci jsme úplně mimo. Jo, přesně. A to byl vtip s těma samozvanýma porodcema? Já nevím. Dobře. Tak, přátelé, kudy? Chceme, prosím. Máme tu společnou třeba Libertálii, o které byste chtěli přátelé něco říct. No, co to bylo? To je taková průměrná hra, no. Tak, chcete k tomu něco říct? To říkal, že jo, tak já jsem to bral domů. Tak, to řekl, tak něco řekni k tomu. Já jsem si to představil minulý týden, takže je to teď na vás. Libertálie, jestli o tom chcete vědět dalšího názor, prostě si minulý říct. To a teď vám máme 3,5 hodiny, abyste si pustili. Tak jo, takže už to tady několikrát bylo představený asi. Jednou, minule. Jedna je taky číslo, takže několikrát. Nemusíš představit pravidla. Nemusíš, já nic jiného neudajím. On nic jiného nechce. Chci jenom řekne pravidla, podrobně. Ne, hele. Ale to solomo. To jsme neskoušeli, to je pravda. No jasně, my jsme to neskoušeli, protože to solomo, to musíš zkusit sám. No tak můžeš to hrát a dostatně se na tebe můžu dívat. Tak povědej. Mně to přijde OK, ale čím víc hráčů, tím větší zábava podle mě. Tím, jak prostě, my jsme to hráli vlastně první ve třech, nebo já to hrál první ve třech s váma. A bylo fajn tam jako takový to jako počítání, všichni máme stejné karty, všichni to můžeme zahrát, že jo. Ale prostě já v takovýchhle hrách mě přijde lepší ten chaos. To víc chaosu, než... V takovýchhle hrách říkám. Co? Jo, Oskar, prostě normálně, ty vole, ty jsi neměl číst ten problém tří těles, ty vole, ty proplouváš deskvernými dimenzemi, ty vole, jakou rychlostí, že už to nestíhám sledovat, ty vole, minule, když tady jsme se bavili o Aresu, tak se při hraní, ty vole, div nezhroutil do vlastního vesmíru, ty vole, z toho, že nemohl kontrolovat, jako co tam ostatní děje, a teď tady prohlásí, že zrovna se mu to líbí, když tam je úplně totální chaos. Já nemůže sledovat ani teď sám sebe. Tohle je prostě šestá bere, že jo? To je prostě šestá bere a v šestý bere chceš mít chaos. Je, prostě všichni tady připraví kartu, vyloží a seřadí se podle čísel. Ne, tak hele, pojď. Takže co? Takže tobě se to líbí ve víc hráčí. My jsme to hráli ve čtyřech potom. Ve třech a pak ve čtyřech, no. V těch čtyřech mi to přišlo lepší. Protože ono v těch čtyřech tam byl pagy, takže jako to, ale právě, že jako v těch méně hráčích mi tam přijde jako takový, že nad tím víc přemýšlím, než jako, že si prostě tak třeba dám tohle. No jsou tam jako zábavnější situace těma kombinacema těch karet, to, co kdo zahraje a člověk si tam nemůže být jistý tolik. No. Nevím, jako mně se to líbí, ale prostě fakt, jako já jsem to vlastně už někomu, když jsem se o tom někým bavil, tak prostě mě tohle jako fakt přijde někde na víkend, na večer, prostě v 5-6 lidech. Takhle bych, jako, to je moje představa, kdy bych chtěl hrát tu hru. No já musím říct, že jsem fakt jako čím dál tím víc překvapený. Já to už teďko, já jsem to včera bral do půjčovny s tím, že jsem myslel, že to tam nechám, že už to tady jako nebudu muset mít, ale bral jsem to i s tím, že mi to začíná, že mám tu hru chuť hrát, takový jako když končíme a už se nám nechce nic rozjíždět, tak pokud tam není pagy, který prodlouží hru na 20 minut na hodinu,
tak mi to přijde taková jako sympatická dojezdovka, že to není jako totální hovadina, ale tak je to zajímavá hra, no. Já jako musím za sebe říct, já už jsem to říkal minule, za sebe teda musím říct, že fakt to doporučuji, ale i graficky teda mi to konvenuje docela. Mně se díky obrázky úplně moc nelíbí. Víš, proč mě se líbí? Oni jsou líp zapamatovatelný, než kdyby tam byli lidi, jo, že jak to jsou jako zvířata. Já už teď si pamatuju, že nosorožec je kuchař. Ježiš, on dala krabici, ty. Si pamatuju, že nosorožec je kuchař, který bere dva žetony už. Aha. Myslím, no, si tak si zapamatuji dalších 39. Já vím, že jednička je černý pasažér. No vidíš, takhle za chvilku. Ale nevím, jaký je tam zvíře. Ovce, ne? Jo, černá ovce. A ta rváčka... Počkej, to jsem si splet. Ale ta rváčka to je... Počkej, ta rváčka to je opice? To nevím, co je za zvíře. Občas mám... To je opičák, no. Jo, to je opičák. No. No, a co je ta tohle? To je lasička, ne? No, jasně. To je malá mořská hydra. Ne. To je ta, jak zpívá tu operu v pátém elementu. Jo, dobrý. Sice nevím o co. Chceš tomu něco říct ty, kurek? Nebo řekni k tomu něco ty. Něco řeknu. Ty jo, no já jsem na tom takhle jako Oscar, taky mně to nepřijde nějak úžasný. To přijde mi taková oká hra. A když se to vytáhne, s tím mám problém. Ale asi mi to stačí třeba za ten večer zahrát jednou. Protože jak jsme pak ušili hrát znova, tak já už jsem fakt na to neměl chuť. Jako. Znovu to hrát. Určitě druhou stranu hrát. No, jako jo, ale mě to přišlo už potom dlouhý. Já bych chtěl zkusit příště namíchaný ty destičky. Takže... Jako jo, jednou za čas jako zahrát, jo, ale jako jednou, že by to třeba hrát víckrát za večer, nebo nějak víckrát, já nevím, do týdne. Ale teda ty jsi říkal ve víc hráčích, já se přiznám, že bych to asi nechtěl hrát víc než 4. Že pak ty prodlavy... I když oni všichni vytahují to občasně, že jo. Ale to pak se tam smětá, já jako to pak je jenom člověk od člověka, který prostě trvá 20 minut pak jenom, než vybere jednu kartu. A to se ti tam pak už jako spousta, tam už to stejně nemáš šanci jako domyslet, že jo. Tam máš už strašně možností, všechno si nepamatuješ. Tak tam bude sice větší chaos. Reálně jsem to v 6 nehrál, že jo. Jasně, ale... v těch 5-6 už je to takový, že to jenom spíš intuitivně odhoduješ. Víš si se zvířátkama, kde nikdo se není jistý, já bych si radši zahrál, víš ty bar. A je to kratší. A je to samý, protože tajně můžeme zredukovat veškerý naše hodnocení. To je prostě hra Krávy a Tyčko, tečka. Tyčko a Mars, ty vole, jako, a můžem žubkást jako celý rok, každý pátek. Ty, tak my bychom vám dneska rádi představili tři naše oblíbené hry. Vyský bar, Mars a Krávy. Já ještě říct, ty musíš vzít novou hru, tohle teď vyšlo. A já vám teď řeknu o kravách. Ale ne, já jsem tím chtěl jenom naznačit, že tam taky jako mám na ruce nějaký karty, všichni máme jakoby stejný, ale musíš stejně typovat, co tam má. No. A máš to rychleji odehraný. Tady už se mi to třeba při té třetí plavbě, za mě, ne, při tom třetím kole, který byl nejdelší, tak už se tam trošku pro mě táhlo. Je to teda zajímavý, že ten Beastie Bar zmiňuješ, protože to je, tam to mám já asi naopak. Jako, že bych, jako když ho hrajete, a nemám co hrát jinýho, tak se k němu přidám, ale mě ta hra nikdy neoslovila a přesně si ji zahraju jednou a už ji nemám chuť hrát. To je jako fakt zajímavý, no, že tebe tak. Ale jinak baví. Zase, aby jdeme nějak kriticky, jak ta hra je jako fajn. Rozhodně to lepší než předchozí počiny od Stoneman Games, nevím, co bylo naposled. Rudé úsvěte mě fakt nebavil, ale kivadlo. To už jsem tak nějak věděl dopředu a kivadlo mě vyloženě nasralo. Jenom teda, takže... ono to ještě nevyšlo, ale já bych to chtěl zkritizovat. Co? Můžeš mi dát detail? Co nevyšlo ještě? No tahle hra. Fakt? Já jsem nevyšlo. Tady máme počítadlo bodů. A já teď tady budu takhle točit. Pěkně. A 9, tak to je špatná strana, takže to budu točit takhle nahoru. A je 0, je tam jednička. 1, paráda. No, takže já teď budu tady točit nahoru. A hele, 9, proč? Ono je to v obráceně, tady musím točit dolů prostě. OK. Dobrý. People of first world and their problems. Prostě proč ta kočka se točí v obrátce? Ale já jsem, kdyby jsi to neukázal, já jsem si do toho vůbec do teď nevšiml. Jako. Já jsem, my jsme to hráli, já jsem trpěl. Já jsem to věděl, ale nějak mi to já jsem si to vůbec nevšiml. Prostě jsem to vždycky otočil na tu správnou stranu. A to já mám u všech koleček, jako problémy. Takže mě to ani nepřišlo. Jako. Mozkovejch.
Tak děkuju klukům za profesionální zhodnocení hry. To jako seš. Není zač. No, vidět za ty leta jste tak svůj styl vybrousili k naprosté dokonalosti. Jsi vždy vítá. Tak. No u tebe ještě něco je? Nebo? U mě je velká sláva. Tak chceme tohle? No, tak nevím, to jedno. Tady to máme pak společně, tohle asi taky, tak vám tohle slávy. Tohle se nechám tobě. Úplně. Jsi říkal, jsi... No tak já to klidně představím. Jasně, tohle jsou vždycky slávy. Hmm. Je to průměrná hra a já mám rád Mars, takže mám tady něco povím o Marsu. Tak začíná, já čekám. Myslíš, že by mě zabili, ty, teda zavřeli, kdybych ho zabil v přímém přenosu. Jako, že by se to dalo, víš, že teďko, jak jsou různý takový ty nástroje, ty umělý inteligence, co vytvoří prostě obraz. Tak jestli bych to uhrál na to, že jsem ho nezabil, ale že jsi to byl ty. No jasně, nebo nějaký deepfake, že jsi zabil. Deepfake. Že jsi zabil jako jinýho. Dobře. Stezky slávy je hra, kterou u nás vydali Rexíci a... Ale to by bylo dobrý vlastně, kdyby to šlo. Že to bychom se pak nemuseli jezdit a prostě by nás sem jenom naklíčoval. Ne, to, co vy říkáte, to se nedá naklíčovat. To ti můžu říct naprosto upřímně. To žádná umělá inteligence nebo cokoliv, co má ve slově inteligence, prostě nezvládne. Dobře, takže stezky slávy. Hezky slávy. Je to taková malá... A já mám rád krávy a teď vám něco řeknu o krávách. Která... Je od... tady? Ne. Takhle. Já hned za sebe budu avizovat, že ta hra i v pravidlech se tvá jakoby předestírá, že jste hrdinové, který jdou na nějakou výpravu a tvoříte si vlastně svůj příběh. Což si myslím, že tam vůbec není, takže se tím nebudu zabývat, ale řeknu prostě čistě, za mě je to eurovka, taková light, která používá euromechanism. Já tady nemůžu najít ty startovní dílky těch hrdinů. Tady. Jo. Tak, na začátku každý hráč, já pak na konci vysvětlím, co jsem tím asi chtěl říct. Tak, každý hráč dostane jednoho hrdinu, když tak to tam ukáž pod to. Ty hrdinové, jednoho mi nechopím si vzpomínat, co to je. Ty hrdinové jsou označený helmičkou a mají na sobě vlastně startovní nějaký surky. To znamená, každý hráč začne s něčím jiným a potom na sobě mají dvě bedny, dvě truhly, které potom musíte nebo můžete během hry otevřít. Další věc, která v té hře je, tak jsou takovýhle destičky, které jsou tam to zbalty hrdně, jsou označený číslama 1, 2, 3. Podle těch čísel se vlastně ty destičky pak vytváří jakoby hromádky, jsou jakoby fáze té hry. A z druhé strany těch destiček jsou podobně stylizované jako ty hrdinové, prostě kartičky, na kterých jsou, musíš to dát na stůl, jak to neostří, tak to nebude to. Tam dej pár jako ukázky. Tak, na těch kartičkách jsou zase, na těch jedničkových jsou většinou příjmy nějakých surovin, ty příjmy jsou buď uprostřed, jako třeba tady máte příjem nějakých lektvarů, nebo jsou tam někdy tam na těch budovách, tak tam máte vlastně ty příjmy, když to spojíte s nějakým jiným dílkem. Někdy to je bezpodmínkový, to znamená, stačí to spojit. Někdy tam je nějaká podmínka, kde musíte mít prostě ten zámek spojený. No krásně to není. No ale to je špatně, já to vidím. Tak. Jo. Plus tam nahoře to jsou, nahoře může být ještě tohle. Cena vlastně, kterou jo, musíte... Jo, to je vlevo nahoře. Cena, že jo, abys to mohl vyložit. Jo, to je ta cena, když potom si bereš ten dílek. Tak. Ty dílky, ta hra probíhá tak, že hráči vlastně mají kartičky, karty výběru, ty vám ještě ukážeme, než vysvětlíme to pořadí, když tak tam zase nějak to ukáž, prosím tě. Každý hráč má svoji sadu, která je stejná, jsou tam čísla,
od 1 do 6, nebo ono je to asi do 8, ono se to liší pro víc hráčů. Hráčů. Když máte víc hráčů, tak se to liší. A na této desce máte vyskládanou nabídku pro to daný kolo. Jo, něco tam naházejí. Začíná se samozřejmě těma jedničkovýma. Všichni hráči vyberou z ruky tajně jednu kartu, kterou destičku by chtěli. Prostě ji položí před sebe, když to všichni mají, tak se ty karty otočí. Yeah. A ty si dal stejnou jako. Pokud máte to číslo jako jediný, tak si tu destičku buď můžete vzít, tím, že musíte zaplatit její cenu, případně ty, co jsou v té horní části, musíte ještě připlatit buď jeden peníz nebo jeden lektvar. A pokud nechcete, tak tu destičku můžete odhodit a vzít si, myslím, za to při tom odhození si berete jeden lektvar, jeden peníz a jeden klíč. K těm klíčům se dostaneme potom. Když je shoda, tak si to kupuje tu destičku ten hráč, který je blíž začínajícímu hráči, a ten druhý nebo ty následující si musí vybrat nějakou prostě jinou destičku, protože už tam není. Tak. Tím pádem se vždycky v každém kole vybere prostě daný počet těch karet, nějaký se odhodí, destičky se sešoupnou a doplní se nabídka na další kolo. Ty destičky musíte hned umisťovat do té svý stezky slávy a jak jsme říkali, podle toho, kam je umístíte, jaký jsou tam podmínky, tak za to něco třeba dostáváte. Když jsme se tu zmínili o těch klíčích, tak ty klíče právě slouží k tomu, že můžete odmykat truhlice buď na kartě toho hrdiny, anebo na jednej z těch dvou karet, který, já ti to tam hodí zase do detailu. Mám klíč tady. Jo, tak můžete odemknout na jednej z těchhle těch dvou destiček, hrdiny. Prostě můžete odemknout tuhle truhlu a prostě jo. Získám ten bonus okamžitě. Třeba kdyby to dal takhle, tak tímhletím klíčem, který spojil, tak vlastně může odemknout tuhle, no. Ale i na hrdinovi. Ale tam jsou nevím. Dva hrdinové. Jo, já jsem tam dal hrdinu. Aha, sorry. Prostě chápete to. Je to tak. Tak. A to si myslím, že jsou víceméně všechny pravidla. Dohraje se tak dlouho, než dojdou vlastně destičky. Na těch trojkových často bývají destičky, kde jsou ještě nějaký bodovací podmínky, prostě těch efektů je tu dost. Jo, na konci hry, no. A spočtou se body a kdo má nejvíc bodů, tak vyhrál. Ještě bych zmínil surky, jsou tu peníze, jsou tu lektvary, což jsou takový částeční žolíky, jsou tu magická síla a fyzická síla. A zatímco ty lektvary a ty peníze se odhazují, když jima platíte, tak tohle stačí mít prostě. To je jakoby podmínka, jo? To znamená, když chcete něco, co má na sobě třeba, jo, ty to tam máš vlastně, tadyhle máte třeba kartu, která vyžaduje prostě nějaký množství fyzický nebo magický síly. Stačí to mít, prostě nemusíš to zahodit. Když ji nemáte, můžete to doplácet lektvarem, jestli se ne. Jo, máš to tady máš všechno právě na té desce. Tak, a to si myslím, jsou všechny pravidla, jsou tu ještě nějaký speciální dílky, s těma my jsme teda nehráli. Já jsem si tu variantu čet, ale tam dostane prostě nějaký dílek do začátku. Do začátku asi 3 a 2 si nechá. Kde jsou truhly? Přímo na těch těch? To je přímo na tom? Jo, to je u toho. To je jo, tady máš jasně. Totiž žetony klíče a ty na to položíš, jo. Jako jsi to odemknul, okay. A že už si to získal. Jo. Tak. Jestli chceš, jo, ještě možná jedna drobnost k tomu finálnímu budování. Jsou tu poháry, který ještě to tam se hodí, o který se taky soutěží, to jsou nějaký body navíc. A kdo má na konci nejvíc ty síly mečí, kdo má nejvíc magický peněz a ještě tam ještě jeden. Tady je. Jo, 4. Lektvaru. Tak. OK, tak co nám k tomu řekneš, Škudy? Já k tomu řeknu, že to bylo... Poměrně. No jasně. Já vám něco řekl Beastie Baru, ale radši ne. Jako příjemně, že s krávama se to srovnávat pak nedá, ale to je jako v žádném směru. No tohle ne. Jsi říkal, že to je Evropka, jsem to mechanismová. Co si chtěl, to vím. Já my jsme to rádi teda ve třech, že jo? Se budu s Ládinem. A mě tam přišel fajn ten prvek, když si zase zároveň vybíráme, co asi tak kdo bude chtít. Ale
tak nějak mi přišlo, že i když jako na tebe nevyšla tu karta, co si přesně chtěl, tak si nakonec stejně něco dostal a nebyl to takový pain. Jo, takže vlastně nakonec jako chtěl si dostat to nejlepší, ale pokud jsi to nedostal, tak tě to nějak extrémně podle mě nezařízlo. A zároveň v tomhletom směru mi přišlo, že to bylo na mě zase až moc solo. Že mě pak už bylo většinou, každý si tam měl ten svůj v uvozovkách příběh, ale prostě spíš tam stavěl ty destičky, snažil se co nejlíp udělat, jakoby se tam připravit, aby zase to získal z té destičky, kterou tam dal co nejlepší bonus, ale prakticky si jel sám na sebe, že jo. Až pak ke konci tam se třeba jako zjišťoval kvůli těm trofejím, kdo čeho má. Ale jinak mi fakt bylo jedno, jestli si tady někdo koupí nějakého hrdinu, z čeho získá klíč, jo. Nebo jestli já, nebo někdo jiný si asi koupí, že by mi něco vzal, ale pořád tam mám něco já. Takže ve výsledku jsem se jenom kouknul, vždycky jsem to přiložil a pak už jsme každý jeli to svý. A ty interakce tam na mě bylo celkem málo. Ale jinak v tomhle bych tě možná trošku oponoval tím, že my jsme to hráli jenom jednou. A mně přijde, že kdybychom to hráli víc, nebo když bys to hrál víc, tak víc sleduješ, co ten hráč třeba potřebuje a někdy mu to čorneš, protože třeba jako mě tam přijde zajímavá práce s pořadím, protože to jsme neříkali, tam se mění pořadí tím, kdo si veme nejnižší dílek s nejnižší hodnotou a nejnižší pozici, tak ten se stane začínajícím hráčem v další kole. A ten první hráč nemůže nikdy zůstat stejný. A někdy ta pozice toho prvního hráče může být docela jako důležitá. Jako jo, no, ale mně tam právě přišlo, jak my jsme hráli tu naši hru, že třeba já jsem viděl, že já mám sílu a jsem schopný zabít jenom dva z toho, ale tak jsem viděl, že třeba Ládí nemůže zabít ani jedno z toho, ale má magickou sílu na něco jiného. Takže mě tak nějak přišlo, že jsme si jeli na to, co jsme schopni dát, než aby jsme brali něco, co nejsme schopni dát, ale aby jsme zaškodili někomu jinému. Z kartu snu. Mě to líbí, z toho. A bylo to fakt jako celkem rychle zahraný, mi přišlo. Je to jako příjemné. Takhle. Jako jsme se shodli na tom, že to není hra, ke který my máme tendenci, jako zvládíme, ke který máme tendenci se vracet. Mně tohle to přijde, že to je hra, která osloví lidi, co mají rádi hry podobné jako třeba naše Osada. Taková docela malá hra, kombinační, jo, lehký prostě kombinace, rychle odehraný. Pravidla jsou fakt jednoduše vysvětlený. Já jsem myslel, že to budu ukazovat minulý týden, takže jsem si to čet a i pročíst to, po tom, co už jsem to hrál, bylo fakt jako super easy. Mně to přijde jako hezká, průměrná, taková normální hra, jako nevím, jak to říct, taká, jako mě ta hra ničím úplně neoslovila, ale teda je fakt, že jsem přemýšlel o tom, že kdybych měl čas, když se teďko nesla, že bych si to býval doma třeba zkusil z Masako to zahrát, jo? Že to je taková jako prima pohodová rodinkovka, když nechceš hrát nic jako moc hardcore nebo hardcore hráčema. Moje výtka, ale to každý musí si posadit sám, je zase o tom, že, nebo já nevím, jestli to je výtka, no. Ta hra nemá, když to hraju, na mě tam nedejchá jako nic, téma, že bys tam, není tam, no, jako ne. Ty pravidla se o to snaží, oni jako tam používají terminologii, že stavíte nějakou tu svoji stezku slávy, ale ta hra na mě působila čistě matematicky, mechanicky, já tam koukám na symboly, prostě, suroviny, hraju symboly, počítám body. Jo, není tam absolutně, že kdyby někdo od toho čekal nějaký jako příběhový oblouk, no tak to tam jako není. Ale pokud vám to nevadí, jako naše Osada, tak ten feeling fantasy tam je, ale není tam žádný feeling. Takhle, ten problém, proč se o tom zmiňuji, je, že tam není žádná časová osa. Ty si spíš stavíš ty dílky jako Carcassonne úplně libovolně. A proto to nevytváří žádný pocit příběhu toho hrdiny. To přišlo jak Nova Luna taky. Tam se taky stavím do čtverečku a prakticky jde mi o to, jak si to navazuju. Jenom tady to mám jakoby s lepší grafikou a víc jako věcí, co se snažím získat a propojit. To je fakt přišlo jako dobrý příměr, no. Že jako je to vlastně taková taková lightovější, hezčí verze Nova Luny, že ta Nova Luna je čistá abstraktka. No, ale tam je trošku, tam je pro mě zase trochu víc interakce, protože tam si ty dílky bereš trošku víc.
Takže pro mě je to taková libertália skoro. Jako když to je do vytáhne hodina stůl, tak si nemám problém. Jako Mars, že vůbec nedíváš na ty věci kolem a jenom ty symboly sleduje. Je to hodně jako Mars, no. Myslím si, že to by se to bude líbit hodně a budete to s Ladínem hrát asi tak 4 hodiny. Jo. Ale nemá to rozšíření. Ale bohužel, bohužel jako je tam málo karet. No. Jako nic nedržíš v ruce. Ale říkal jsi, to 1-8. Říkal jsi, že to, že vlastně... Já říkám spoustu věcí. Jako hraje to, že protočí všechny karty, ne? No. Jo, to je dobrý, že to říkáš, i když říkáš samý kokotin, tak jsi mi připomněl, na mě... Málo karet tam. Že tam jo, po každý na mě tam malá variabilita, jo, myslím si, že... Chce to expanze, jako Mars. No, takhle, ono to je výhoda i nevýhoda. Ta hra si myslím, že s každým dalším hraním bude víc hardcore, protože ty prostě v podstatě... Při tom hraní jsme to hráli každý jinak a bylo, myslím si, že ta variabilita toho přístupu je tam větší, než se na první pohled může zdát. Jakože ta hra připadá taková jako pitomoučka, ale myslím si, že tam je jako různý styly, jak hrát. Ale jde o to, že ty musíš vědět, co jsou tam bodovací destičky, po jakých budeš tý, jak moc se potřebuješ tlačit třeba, kolik potřebuješ mít nahrabáno třeba peněz, kolik potřebuješ mít lektvarů. A myslím si, že s každou tou hrou to bude drsnější a drsnější, protože ty hráči budou víc a víc si pamatovat, co tam přijde, na co se připravou a jaký kombo si chtějí udělat. Jo? Protože tam jsou, ty destičky mají na sobě ikony a prostě některý ty bodovací destičky budujou třeba za každou s příšerou. Jo? A ty podle mě jedna z taktik bude, půjdeš po určitých typech destiček. Jo? Tím pádem, tím, že těch karet je relativně málo, tak si myslím, že tam je jako velká šance se to časem poměrně dobře naučit a fakt to hrát jako strategicky. Hmm. Ale mně přijde, že to není jako úplně styl hry, který chci hrát jako krávy, že to je takový styl hry, kterou chci jednou za čas vytáhnout a jako pohodově si ji zahrát, já třeba, a na mě je tam ta variabilita trochu malá. Jo, že bych bral, kdyby jo, expanzi, no, že si namícháš jako z nějakého většího paku a vybereš ty destičky, tak hraješ vždycky se všema. To mi tam po první hře přišlo, že tam není jako co objevovat z hlediska těch věcí, jo, že jsem viděl všechno a příště už to bude stejné, už jenom ty budou jenom ty mechaniky. No. Tak to asi je ten důvod, proč jsme třeba my neměli tolik chuť to hrát, no. To chápu, no. Jako otočit to hned znova jsem taky neměl. Ale jako, to je taková jako prapodivná výtka, že to jako v Carcassonu taky hraješ se všema těma restičkama, jo, ale tohle na mě působí, že bych, jak jsou tam hezký ilustrace a tak, tak to na mě působí, že bych prostě to chtěl, jako, kterou jsme to hráli, tu hru, ty, no, od toho Dina, že jo, ty války mágů, tam jakoby, se ty věci opakují, ale neprojedeš za tu hru všechno, takže když jsme to pak hráli znovu, takový ty těžší monstra, tak jako ty, ano, ty základní projedeš všechny, ale ty větší ne, takže se jako těšíš na to, co tam bude. A v tom je podle mě ten rozdíl, jo? Že třeba, jo a to je dobrý příměr, třeba mě války mágů přijdou lepší, jakože tam je větší míra interakce, a je tam větší míra variability. Ale tohle to je víc jako suší euro. Jo? Ty války mágů jsou víc taková jako trošku párty. Kostky, no. Kostky. No. Ale jestli chceš, tak si to můžeš půjčit. A to nemá solo mod, takže si to nechci půjčit. Cože? Ono to nemá solo mod. Určitě to bude mít stažení. Určitě bude. Skoro jistý. Jo, bude. Tak, dobrý. Ty ostatní radši, ta prostě si, dvou letech, prostě si vybereš jednu destičku z 6 a dáš si k sobě, jako to ti vymyslím sám. Hodím kostkou. Hodíš si kostkou 1-6 a tu si vezmeš. A hodím si osmistěnkou, kolik má iniciativu, že jo? Ne, tam nepotřebuje. Teď si dáváš karty, kdo bude brát dřív. A to je jedno, když tam jiný není. Budeš sám a prostě si hodíš kostkou a co ti to hodí, jestli mám brát, tak si to vezmeš. Nebo ten nikdo, ty tam budeš sám prostě. Hodíš si kostkou a to si vezmeš. Jo, takhle, že já si budu brát. Hodíš 3, vezmeš si na pozici 3 a přiložíš, vyřešeno. Pak mi řekně to, jo. My jsme skončili, až budete chtít, abych se vrátil do vysílání. Ale gumu tady. To si fakt tak já přečtu tím dotazy. Takový průměrný díl, děkujeme. Ale Kubert nám tam odpovídá, nevím, jestli jsme na to reagovali. Nereagovali. Deje.
DJ Kuberat připravuje nominace v březnu. Březnovou nominace v dubnu. Super, nám reagoval na ty, co se dostali do vysílání než teď na blbý poznámky ohledně ceny, takže připravuje nominace, březen budou nominace, duben máme na hlasování. A ta akce je v dubnu? Jo, akce je na konci dubnu. No tak na konci to jsem úplně. 21 až 24 duben. No já jsem tak jako, my jsme měli končit kampaň, že jo, 21. Tak. Pavel Horán, chcete teda radši fakt říct něco o Great Western Trail? Je dobrý rozšíření. No to jsme tady mluvili, ne? Relay, opravdu chcem se mluvit o Great Western Trail. Nemáš to nějakou na rozbalení? Rozšíření bylo, ne? Už jsme tady měli joop.cz. Já nevím, Pavle, jak dlouho se na náš koukáš, ale Krávy je naše asi nejoblíbenější hra. Minimálně bych řekl moje s Oskarem určitě. A... takže to nebudeme pitovat, protože by nás asi ostatní už zabili. Vyhrál snad pětkrát. A dokonce máme i unboxing na Krávy. Jen jeden. Unikátní. Ale on se ptá na rozšíření. A ten taky, myslím, jsme dělali v rámci nějakého dílu. No to říkám, no. Já jsem si koupil. Vy německý, ne? No, dřív, než jsem měl tu hru. Hustý. A ano, Krávy i rozšíření Krav jsou jedna z nejlepších eurovek ever. My to hrajeme jak filler. Never. A Oscar k tomu má i promo. Tak. OK. Takže tohle? Tak máte tohle. Nějakou vsuvku? Já tu nic nemám. Tady, nemám. Máte nějakou vsuvku? Chcete něco? Ne, já mám za 20 minut vsuvku. Co bych vsuval? Jo, fakt jo, my to stihneme. To by skvěle jdem fakt rychle. Pojď. Co? Čau. Já myslím, že děláš jabu, jako. Já to bych to takhle. Tak, nemáme tady ten blister, který to přišlo, ale tohle to... Blaster. Tohle lightsaber. Lightsaber? Tohle to je Jabba's... Čte se to Jabba? Jabba's Palace. Jabův palác. Star Wars Love Letter. Že posíláme milostný dopis Jabovi. Nemusíš mu ho donést, ne poslat. A mají tam dopisy vůbec ve Star Wars, jako mají tam papír. Rozbitý holografy. Přiznal se, že vlastně nevím, jestli tady je nějaký story. Takhle vypadá ten cover, když byste si to našli. V původně vlastně dopisu story je normálně, tam jsou i popsané ty postavy. A tady to není. Je to suché bez tématu. Je to čistý euro. Tak, takhle. Love Letter už je braný jako značka nebo trademark, že jo? A je to spíš způsob hraní, systém, než že byste tady opravdu chtěli obcovat třeba s Jabou nebo s princeznou Leou. Že toho se tam nedočkáme. Paradoxně, kdo by čekal, že tady budete nosit nebo se snažit dostat milostný dopis princezně Lé, tak budete zklamáni. Opravdu se tady nikomu žádný milostný dopis nenosí a jde o to zvítězit. Tím se dostáváme k jedné jako první zásadní změně a to je, že každá hra má jiný vítězný podmínky. Jsou tu 4 karty. Jaké mi to sem dej? 4 karty, které určují, na co se ve hře bude hrát. Oni to vůbec neumí s tou kamerou. Ty karty... Však to kousek šoukně. Protože jsi mi se napspal milion jetonů. Tak, ty karty se vždycky vylosuje jedna a hraje se na ní celá hra. Jo, to znamená, nemění se to pro každý ten kolo, ale hraje se jedna hra. Přičemž jedna je ta základní, kterou znáte Zdešený. Z milostního dopisu, to znamená, kdo skončí kolo, pokud zůstane víc hráčů, kdo má na ruce víc nejvyšší hodnotu prostě karty, tak ten vyhrál. Pokud další jsou potom, vychází už z toho konceptu, které je tady, protože tady jsou karty rozložené do dvou frakcí. Ty karty jsou dvou barev, jedny jsou zelený a druhý jsou oranžový. Zelený jsou Jabba's Fraction a Faction a oranžový jsou Luke Skywalker Faction. To jsou rebelové, ne? Já nevím, prostě. Rebelové a palác. Tak,
A ty podmínky na tu vítězství, jedna je, že mají vyhrát. Máte nejvyšší součet karet před sebou vyložených na konci, zase z těch, co přežijou. No, z rebelů, z jabů, a nebo je to kombinace prostě součtu všech těch karet. To je to zajímavé, tady vyhrávají oba hráči. Myslím, že škouknu, že z každý té frakce, pokud máš. Při schodě. No ne při schodě, ale... Jo, každá ta frakce. Každá ta frakce, jo. Takže jo. Když má jeden hráč z jedné frakce a ten druhý od druhý, tak vyhrává oba. Tak to jsme nehráli. To je zajímavé. Tak. Liší se trošku i karty a tím pádem i systém toho hraní. Možná ta přehledovka, když tak tam ukáž ilustrace, ta přehledovka jako stačí nějak pro to, co je tam za karty. Karty jsou tam od 0 do 8, ale mají výrazně odlišný efekt. Zatímco některé efekty se shodují s věcma z toho, že jo. Klasiky. Třeba je tam variace na barona, že jo, nějaký porovnání. Nebo strážce a 3PO, tak jsou takový jako ta vyhazovačka, typnete kartu v ruce a prostě když jí má, tak vyhodí. Tak některé ty karty jsou zase odlišný, zvlášť Luke Skywalker a Jabba jsou jako takový ultimátky, který fungují. Rancor. Rancor, okay. Rancor je fakt hodně vtipná karta. Já nevím, jestli má cenu, jako asi bych neprocházel všechny ty efekty, ne, spíš jako řeknu. No vlastně, teď přečtu hraní. Tady Oscar, asi stojíme. Jo, dobrá, tři. Tři, je Čubaka. Chefbácca. Vyberu si jenom hráče, máli v ruce kartu, s tímto symbolem s číslem 4 či nižším vypadává. Tady ten symbol Jabovo paláce. Máš, Oscare, tu kartu v ruce. Jabovo kartu s číslem 4 nižší? Ne, Jabovo, jo. No mám tady napsaný 1 a 3. Výborně, vyplat si, jsem vítěz. Čau. Tak, pro ty, kdo milostný dopis neznají, tak ten systém je hodně minimalistický. Funguje to tak, že všechny karty se zamíchají, jedna karta se dá stranou a každý hráč před sebe dostane jednu kartu. A ten, kdo je na řadě, tak si lízne jednu kartu a jednu z těch dvou karet, který mají v ruce, tak zahraje. A hraje další hráč. Vaším cílem je buď vyřadit ty ostatní, a pak jste vyhráli, anebo se dostat až do konce, kdy tam zůstane nevyřazených víc hráčů a pak se porovná ta podmínka. Pokud vyhráte, tak dostáváte tam žetonek bodů. A kdo má po několika hrách prostě první, třeba ve 4 hráčích, to byly myslím 3 body, nebo 4, asi. Tak ten prostě zvítězil. Je nejlepší Jabba. Je nejlepší palác. Já ne, napadá vás ještě něco tomu představení té hry, co jsem neřekl? Ne, nevím. Já jsem že si řekl úplně všechno. Dobře, hele, já začnu tím, když tady plácám, tak já řeknu, co to myslím a vy mě pak můžete rozporovat. Taky plácám. Tak, pláci. Je to delší, je to výrazně delší než klasický love letter. Je to delší i těma efektama, který jsme si některý nezapamatovali se tak snadno. Je tam spousta druhů různých právě. To znamená, nemá to tu hladkost toho původního love letteru s těma 1 až 7, 1 až 8 kartama. Tady je 14 různých, no. To je určitě trošku nevýhoda, ale na rozdíl třeba od Marvel Rukavice. Rukavice nekonečno. Jo. Což je taky vlastně postavený na té licenci, tak teda tohle za mě funguje. A i když jsme to hráli nějakou dobu, tak mě to teda nevadilo. Hráli jsme to asi s Pagem, takže zmiňovat tady čas, hodina nemá moc smysl, protože prostě... Čím jednodušší je ta hra, tím je to delší. I u téhle hry je opravdu neuvěřitelný, že i tam může být hráč, kde se to zasekává, ale i přesto, že má v ruce jenom 2 karty. To je složitý výběr ze 2 karty, když jsou třeba vůbec stejný. Co se mi tu líbí, rozhodně jsou ty podmínky, které mně přijde výrazně mění, kdy jaký karty hrajete. Protože prostě v některých těch scénářích je pro vás ty karty výhodnější zadržet, někdy je lepší je naopak vyhodit. Vys třeba 7 Luka Skywalkera, 8 Jabu, který v těch bodovacích prostě se jich zbavujete, abyste měli vyložený předsou, to jsou body a ještě likvidace soupeře. Zatímco u té varianty na nejvyšší kartu v ruce to spíš chcete.
díky tomu, že je tu víc karet, tak se tu míň stává takový ty ultimátní věci. Zahrajete první stráž a řeknete, máš princeznu, mám princeznu. Bo máš Luka Skywalkera, to se, ale může se to stát. Stane, ale může se to stát. A zase o to, jak je to míň pravděpodobnější, o to drsnější to je. Zábavnější to je hlavně. Není to takový euforický, bych řekl, jako Love Letter. Je to prostě, ty kombinace už jsou tady někdy jako strategičtější, nebo takový jako, dá se to lecos vymyslet. Co je tu trochu horší, je dopočítávání karet, protože to prostě je, jako, když hrajete Love Letter delší dobu, tak ho prostě dopočítáváte, protože vy, když ke konci hry potřebujete toho soupeře zlikvidovat, tak potřebujete vědět, který kartu má v ruce, a to tady teda není úplně jednoduchý, jo, takže většinou na tom dopočítávání se skoro podílejí jako všichni hráči, aby to netrvalo půl hodiny. Ale i přes tyhle ty negativa mně přijde, že to zase tu hru pro mě příjemně proměnilo a jako já nemám problém to vytáhnout, jakože mi to přijde, že potom, co už Love Letter máme, jako ohranej, už se k němu moc nevracíme, tak tohle je třeba hra, kterou zase taková jako ještě lightovější na ten konec, prostě na dohrání. No, mi přijde, OK. Tak, takhle mi přijde, že bastos. Za mě je docela překvapení. Já jsem čekal, že to bude stejná hovadina, nebo ne hovadina, ale že se k tomu nebudem vracet jako prostě k té rukavici nekonečná, a tohle mě teda překvapilo docela příjemně. Jo, já za vším, co si řekl, souhlasím. Mně se tam líbí ty alternativní konce. Líbí se mi tam téma. Já mám Star Warsy trošku rád. Jo. A za mě OK. Jako, asi je to fakt o zvyku. Prostě je to dopočítávání. Já vím, že jsem to počítal asi dvakrát a prostě nebylo to úplně optimální. Ale já si věřím tomu, že prostě když to bude hrát, že jo, každý týden, tak si ty karty už pak naučíš a zvykneš. Což se u nás to asi nejspíš nestane, ale kdyby jsem to měl to. Ale on to někdo psal i do chatu, já jsem se o tom s někým bavil. Prostě já nevím, původní Love Letter stál 150 nebo kolik? Stovku. Ten Mormendoku stál 150. Stál 100, no. Jeden původní. Tohle je asi za 400. Hele, ale víš co, Apecka, když přišel první Love Letter, 16x za 100, tak jsme to nechtěli prodávat, jsem se bál, že to nikdo nebude chtít prostě za 100 16, a v té době fakt to bylo úplně ultimátní, jako. A teďko rukavice nekonečná, že stálo 5 kg, tohle asi stojí taky 5 kg, a ta deluxe verze Love Letter, která obsahuje asi 20 karet, ta stojí snad 350, no, ta novější verze, no, nic ho tam taky, že to ne, jako teda té furt se bavíme jako People of First World and their problems. Prostě je to... Chceš to, kup si to. Je to pěkný. Jako no, ty žetony jsou jako fajn. Jo, prostě. No, je teda pravda, že tohle, jak je u toho ten bitlík a tak, tak je to pořád pocket verze. Jo, a dá se to tahat jako příjemně sebou. A tohle je opravdu pocket trošku sofistikovanější hry. Jo, jakože ten původní Love Letter je taková pic, easy, a tohle to je trošku už jako větší hra. Nevím, jestli to až pro 5 hráčů. Až pro 6 dokonce. Nejako to ta Deluxe nebo... To bych asi to chtěl hrát prostě v 6. Ale vždyť v prvním kole zahraješ Rancora, všichni budou mít jednu kartu a vypadli. No, musím to samou. Za mě teda ještě musím říct, že zatímco deluxe verze Love Letteru se mi nelíbí. To, co tam zprasili ty jako rasisticky variovaný ksichty a prostě ultra nesmyslná jako grafika. A i to, jak tam přidali tu nulu prostě. Tady a taky nula. Tak tady mi přijde, že to nevadí. Jakože už těch karet je tam... No ne, že, ale těch karet už je to tolik, že tady prostě ta hra se hraje jiným způsobem. No. Jako mně to nepřijde špatný, ale kdybych si měl brát něco na cesty, jak si vždycky vezmu stejně ten původní milostný dopis, protože mě tam přišlo, že tam, že prostě jako je svížnější, že jo, nebo odehranej. A hlavně, když někam třeba přijedu a potřebuji jde zabít čas, jsou tam nějaký lidi, tak to prostě rychleji vysvětlit. Jo, ono tady do toho třeba proniknout, vysvětlit lidem, který v životě nehráje milostný dopis, tak bude trošku složitější. Ale jinak mi přijde jako fajn, že to rozšířili, a hlavně jako ta konečná podmínka. Díky tomu se to hraje trochu jinak. Že?
Máš teda pravdu, a chybí tam, že to není lepší než jako není. Původní lapo. A víš co, ještě tam mě chybilo, taky to víc to blafování, nevím, jestli jsi to říkal. Jo, to a hlavně tady se nemůžu, víš co, tady se nemůžu skoro zabít sám. Říkám, je to taková blbost, jo, ale to původně vlastně dopisu prostě se kolikrát stalo, že jako ti musí jako, no, anebo ti přišlo kombo, kterým se prostě zabiješ, jo. A taky, prostě patřilo do těch je. Jako je, ale... Na nich to tolik. Nepřišlo mi to, že si dostane tak často. To zabíjení tou princeznou je to mnohem míň. No. Hmm. Jo, jak jsi říkal, tam nemáš tady tu princeznu, kterou bys si nemohl zahrát, jo? Že bys si musel nějak se jako úplně brzy v tom stresu, jako sakra, musím hrát jiný karty a doufám, že vydržím do konce, jedno mě netypne, jo. A tady to prostě není. Jo. Jako blafování mi tu přijde, že je tu výrazně míň. No, no. A věří, že to zahraje sedmičku, pak osmičku, ale na facku. Za mě jako pořád původní love letter s 1 až 8 kartama je jako fakt dokonalá minimalistická hra, která má skoro jako konkurenci, no. Ale tohle mě fakt jako milé překvapilo a... Zase pro fanoušky Star Wars. A, a ještě se mi líbí ilustrace. Že jo, to není, jsme vlastně řešili, fotky, to jsou fotky, no. Ale jsou to hezký ilustrace. Tak. Pavel, já nevím, jestli to Pavel ví, ale máme stránky jup.cz, kde si najdeš záložku hry a tam si dohledáš Great Western Trail, jak se jmenuje tak? Rails to North. Rails to North. To není North by Northwest. Je to North by Northwest. A tam tě to přímo odkáže na, pokud je to otagovaný, což by měl být, tak tě to odkáže přímo na konkrétní video, kde jsme o tom mluvili. Možná i časy. A takhle, pokud to odkáže na videa, tak tam už jsou 100% časy, kde se o tom mluví. Ale stejně můžeš se dívat na celý video. Ale samozřejmě doporučujeme sledovat Jupcast na všechny videa. Od 10. dílu. Jako, a hlavně na ty reklamy předtím. No tak to je jednoznačně. Já nevím, jestli u těch prvních jsou zapnout. Jaký reklamy? Ne, všichni používají adblocker. Jo, takhle, víš, některý lidi nás si podporují. Pak pardon, ale co, omlouvám, že... Nebo YouTube Premium. Neomlouváš. Ty se nikdy neomlouváš. Ty jsi jako tichý, ten prostě něco... Co? Udělá nějaký fuck up a pak řekne... Pak řekne shame on me. Úplně se toho cítíš, jak se toho smrdí ta neupřímnost. To je přesně taky. Já říkám, že tam nemám reklamy prostě. Ne, a ty jsi říkal, já se omlouvám. No, že tam nejsou. Ale ty se neomlouváš, že neupřímně. Dobře, já už se nikdy ničemu neomlouvám. A nevyjadřuji. Co? Nejdem domů? Nejdem, budeš tady sedět, dokud nepředstavíme ještě tam tu hru. Ale tam za 5 minut. O nějakým love letterovi tam píšu. Za 5 minut začíná na Facebooku firmy... Na Facebooku? Prostě jako na Facebooku. To není na YouTube. Nemají, mají to na Facebooku. Na Facebooku Fantasy Fly Game začíná živej stream s Denim Betrany, Betrany, nějak tak se jmenuje. Jo, je to on, no, takhle. Jo, to je něco jako King a Clark, tyhle ty dva to budou uvádět. Což je designer 4. edice Dvajla Imperia a začíná první kick-off stream k 25-letému výročí Dvajla Imperia. A co tam bude? To netuším, já si to za 4 minuty tady pustím na mobilu a... Nebudou kopat do Berry, hodně říkali. Kick-off. Kick-off Berry. Tak, Pavel tady nadhazuje, ale to asi zklamem. Seřejte všechny hlavní Star Wars filmy od nejhorších po nejlepší, za mě nejlepší Imperium vrací úder. Hele, tak 4, za mě, 5, 6. Tak za mě 2 věže. Jaký 2 věže? Ty myslíš ty obrany jako v tom Imperium vrací úder? Tak nic. Ty jsi neviděl Star Wars nikdy? Ale viděl, ale tak co? Vyvěžuje prostě. Za mě normálně. Mandalorian 2.5? Přesně. Jak se to jmenoval ten první? No ten neměl název, že jo, původně. Nová naděje? No, pak se to přeměnovalo Nová naděje. Ne, podle mě ten první neměl číslo. On neměl číslo. Ne. Epizoda 4 New Hope byla. No úplně původně to vyšlo jako Star Wars, myslím. No tak dobře, tak to. Ale druhý je Imperium vrací úder. A třetí je... New Hope? Jo, podle mě kecáte, jak se to jmenuje? Třetí návrat toho Jediho? No jo, ne, to je vrně to je šestka, ne? Prostě máš jo. Nová naděje, Imperium vrací úder, návrat Jediho. Tak, takhle přesně v tomhle pořadí. A já myslím, že jiný filmy natočený nebyly. Já se taky nevím. Dobrý, tak tím je to vyřešení. Fuj, co to je? Počkej, Jar Jar. Ne, ten neexistuje. To je jiný vesmír. Takže jak to máš ty, Oskare? Darth Jar Jar, největší sítí. No jak jsem řekl, já mám 2 věže,
Poslední křížová výprava a Věžen z Azkabanu. Mně se strašně líbí teda dům, ten chrám schází. Dům schází. Chrám schází, nebo jak se to jmenovalo? Já myslím, že chrám schází. Dobyvatele ztracené ne, arky. Ne. No to byl ten druhý. Ten druhý byl chrám schází. Protože já ho sledoval od mala. My jsme ho měli na laserdisku v angličtině, kterým jsem vůbec nerozuměl. Ale oni tam jezdili na těch důlních vozíkách na té horské dráze. On se mi asi líbil nejmí. Já mám nejradši poslední. Mně se tam líbilo to jako, finále. Teď se bavíme o Indiana Jonesovi, jo. No tím, jak já jsem ho viděl od malé, prostě kterou každý týden. A ty se z toho nebál, jak mu tam vyndovali no, to bylo srdce. To děsivý, no. Oni právě kritizovali ten druhý díl Indiana Jonesa právě za to, že byl vlastně až hodně, jako, jak tam žerali ty mozky. Mozky, že ty učapavili, všude ty, tam byl ta chudba s těma červama, všechno. No vždyť kvůli tomu vznikl nový rating, že jo, kvůli tomu udělali Erko, jako. Kvůli tomu dlouhtomu? Jo, jo, jo. Fakt, jo. Pokud se správně pamatuju, no. Že takhle tam ještě pustilo, já nevím, jak měl ty ratingy, ale kvůli tomu... Jsi viděl speciál od toho, veď? Od těch. Od těch. Od movie zónu, ne? Bo Indiana Jones. Ne, je to možný, ale já to už jsem někde četl předtím, že... To já se nevím. To je jako celkem známý fakt, že právě tenhle ten film kvůli tomuhle jako zavedli to Erko. Já teda mám nejradši... Já jsem viděl první chrám zkázy. Právě. A dobyvatele ztracený archy jsem viděl až hodně zpětně. Ale víte, že... A ty vlastně moc v hlavě nemám. Ale nejradši mám s Connerym prostě poslední křížovou výpravu. A víte na začátku, v jakém klubu chrámu schází jsou? Jo, obyvám nějaký. Přesně jo. Tak. No. Tam je klub, ve kterým to je obyván. To je dobrý. A tak... to je dobrá scéna, jak on tam loví na té zemi ten protijet, ne? Oni ho otráví pitím, jo, že jo, loví, a ta jo. Flaštička, oni nějak to vymění, jo. Tak. To bývávali filmy. Na co se ptal? No, to byly se řadě Star Wars. Tak, Sir Peter, Batman Love Letter je za mě nejlepší z těch, co jsem ze všech Love Letterů hrál. Asi nejvíc tam přidává to, že když uhádnete za jedničku, dostanete bod. Tady je taky, je tu jedna karta nějak, když přežijete... No to je ta nula. To je ta nula, to je, ale tady máš právě, že když nějak uhodneš. To jsme nehráli. Ale to jsme nehráli. No. Ani Cthulhu a ani... Já jsem žádný nehrál, co nevyšlo oficiálně česky. No. To jsou, jo, Cthulhu taky. Já se to nějak jako nesledu. Tak, Lubíšek. Vigvame, tvůj komentář přeskakuju, protože není pravda. Tak, no Lubíšek, jakou byste poradili, řekli, že je nejlepší real-time deskovku, po případě dle kategorií 1 za rodinu, já bych se toho chtěl ujmout. To se toho zradostí ujmu. Já se toho zradostí ujmu. Žádná. To je Oscar, nemá rád v real-timeových hrách. Magic Maze. To asi souhlasím. To mě napadlo asi. A ono teda těch real-timeových her není tolik. Já se uvědomuji jenom Magic Maze, tam bych se asi nespomněl, to se jmenuje... Hrdinové bez záruky? Jo, Hrdinové bez záruky, potom Rixu. Je Kivadlo. To bych teda nedoporučil. Kapitán Sonar. Ares se dá považovat za real-time, to ale jako, to ani, ne, to je spíš jako... To ne, když hrajete najednou, to není simultánně, jako mohle není moc těch. Ale třeba takový na vlnách neznámo. To je real-time? No, to po plánu. No, ale jako je čas. Čas. No, než moc to není. XCOM, že jo, je. Ale ty Hrdinové bez záruky asi skoro souhlasem, z toho, co jsem... Ty tady máš na vlnách neznámo? Ne. Ne. Spaceballs. Vesmírný koule. No, to je taky dobrý. Četu se pak vrátíme a teď kam vrátíme se. Na vlnách neznáma jsme tu představovali už před drahnou dobou. Jednou jsme to hráli, ale nedohráli a teď ve Spalporu se nám povedlo v šesti slest a odehrát celý první scénář tím, že jsme chcípli těsně před koncem. Takže hru přestala nebudeme a povíme tomu hraní. Tak já jsem teďko plácal dost, tak to nechám na vás. Dobrá, tak já budu plácat. Je to jako Mars? Ne, jako tohle je úplně jiný než Mars, což nevím teda co o tom říct. Je to průměrně, a já vám něco povím o Marsu, ne.
Hele, já vlastně nevím, jak začít, nebo co k tomu říct. Dobře, tak já začnu. A ty jsi to hrál, ne? Tak já jsem to hrál dvakrát. Já jsem to hrál taky dvakrát. Tak já začnu. Já začnu tím, že pokud vůbec netušíte, o co jde, tak to, co je na té hře určitě zásadní, je, že tam je dost příběhu. Možná ukážeme jenom tu knížku. Je tam knížka, kde vždycky na jedné dvou straně se odehrává vlastně aktuální scéna nebo prostě situace. A to, co tady Oskar zmiňoval, tak je, že vlastně v určitý moment hraje se to s aplikací nebo s webem vlastně. A ta apka vám něco odvypráví a pak řekne, teďko všichni máte nějaký čas a musíte si rozebrat tady dva ty pozice. Máte na to všichni, celý ten tým asi 30 vteřin nebo něco takového, nebo 40. A neměli byste si číst ty odměny, měli byste si to vybrat. Tady máte nějaký ikony, které vám napovídají, co tam asi tak bude. A tady je, co se tam vlastně děje. A potom se vyhodnotí vlastně ty vyhodnotí vlastně každý hráč postupně akce. Ty jednotlivý akce. Některý jsou povinný, některý tam může jít víc hráčů, některý jsou to. Některý jsou čistě, že si to čtete. To tady jsme nebyli vůbec. Ty. Některý je, že si to čtete, ale, příběh, ale někdy si pustíte, no ne, já myslím tady, že jo. Si to čteš a vyhodnotíš, to je třeba nějaký hot nebo něco takového, ale někdy vás to odkazuje, že tam je prostě číslo, který zadáte do aplikace. Přečti záznam 261. Zachrance, kdo můžeš. A tam vám to vypráje příběh. To, co je na tom jako fascinující, je to nadabovaný, je to obrovský. A ten dubbing je rozhodně na vysoké úrovni. Je to fakt skvělý. Fakt skvělý dubbing. Už to hrát nebudu. Já se tady prohlídnu. Tak. Ty krávu možná nebudu hrát. Těch scénářů myslím je tam víc. Já nevím, jestli jsou tam 3, 4 nebo něco takového. Ono to ani není tady, že? To všechno na tom webu, tam si jen pak vybíráš, co chceš hrát. Ale rozhodně to nejsou úplně mikroscénáře, my jsme to hráli nějaký 3 hodiny nebo něco takového. No, já myslím, no, že vždycky. Myslím, že víc, možná. Počkej, my jsme, nehráli jsme 3 hodiny tu první část, nebo už jenom půl. My jsme, hráli jsme to jako určitě několik hodin, jo, a hrálo nás to jako 6, takže... Tak já nevím, jestli jsem ti pomohl to vykopnout. No, to jsem mohl říct toho všechno taky. No, a proč to neřek? No já nevím. Já chci spát. No ne, začíná ti FFG, tak, ne? No právě. Ty už 4 minuty to běží. Oh, ty, to je hustý. Musím nekoukat. Hustý. Tak, když jsme to hráli, já jsem teda jako na to nějak úplně nebyl na to naladěný, že bych to chtěl hrát, když jsme to hráli prvně, ale jakmile jsme to začali hrát, tak to byla fakt jízda. Fakt zábavný. Už to zmiňoval ten dubbing a prostě ten nebo příběh, prostě to, jak je to namluvený, ty situace, které tam vznikají, jsou fakt jako vtipný, strašně moc vtipný a je to celý jako hodně přehnaný. Není to, že byste byli prostě naprosto seriózní piráti, který řeší prostě nějaký problémy světa, což řešíme, ale to je jedno. Ale je to fakt jako hodně s nadsázkou, hodně sranda. Je to i trošku víc cílený, jako jsou tam dospělý humory, není to jako nechutný, ale některý vtipy jsou... Ale prostě, jako když odpočíváš pod stromem a přijde za tebou někdo... Z jiný lodi nějaký lodník. Nějaký lodník a no. Užijete si sebe a ty ho pak ještě okradeš. No. Nicméně, jako to je nejsilnější stránka té hry, ten příběh a ta zábava. Jako hra mi to moc... Nebo jako... Hra je to fakt jenom o tom, že si vybíráme ty akce, které pak hodíme kostkou a vyhodnotíme. Nic víc jako na tom herního není, že jo? Nebo měl jsi vidět tam nějakou víc hrou. A herní mechaniky jsou fakt, že tam máte nějaký tracky na té lodi prostě... a snažíte se získávat... Prostě být v pohodě co nejvíc. Držet se v surovinách nějakých mezích a... Prostě... Tady to je tak. Pak tady každý hráč má nějaký takovýhle svůj pirátský šít. Tohle je kdo, ten mrzout, Karl? To jsem já, no. Jo. Ano, já jsem mrzout. Kde za nějaký efekty si tady zaškrtáváte nějaký souhvězdí nahoře, za nějaký efekty tady dole své statistiky si zvyšujete, ale co další prostě věc, je tady máte nějaký svůj životní příběh, nebo jak se to tady jmenuje, doplnění příběhu, příběh piráta, kde začátku si tady máte nějakých 5 otázek, kde máte doplnit prostě typu podstatné jméno, které se ti nelíbí. Jo, a tady já jsem si napsal olovo. No, oblečení, které běžně nenosíš, noční košile. A takhle já jsem si tady prostě náhodně vypsal nějaký slova podle otázek
A pak je tady příběh toho piráta, kde jsou mezery, ale těch mezer se doplní ty slova. Takže třeba tady... A vy dopředu samozřejmě nevíte, v jakém kontextu ty slova budete použít. Takže já jsem třeba měl svůj příběh. Ano, příčerně zapáchám a mé tělo je jak jinak zohaveno nespočetně mizer. Nejsem nejkrásnější, nemám ani přes příliš charizmatu. A mým jediným společníkem je papoušek, který umí říct pouze slovo olovo. Oskare, prosím tě. Autobiografie. Teď se ale bavíme o hře, takže nepopisuj svůj osobní příběh. Přečti, co je tady. Autobiografický to je. Jo, a pak tady vlastně, že mým životním cílem je mezi ty šlechtice se dostat a prostě vyšnořit se na ten bál a přijít tam v noční košili. Pěkně. A tak dále. A tak dále, a tak dále. Oskar v noční košili. Některé příběhy jsou lepší, některé jsou slabší, ale v celku všechny jsou jako víceméně fajn. Co? No mně to přišlo, jak teda, když toto je skočí, jenom se říká. Co to hráli po druhý ten samý scénář, že už to pak bylo... Prvně? Jo, aha, že to bylo taky už pak repetitivní, jo. Tam se z několikrát dostala klidnou vodu, pak si se dostala do souboje a byla to ta samá stránka. Mm. Že jo. Už to bylo po několikátý, už to bylo tak zajímavý a tomu ty hře, já nevím, jestli to tam prohlede zrovna Aleš, že by to bylo lepší jako audiobook. Nevím, jestli, nebo to byl, nevím, kdo to byl, nebo já se teda minimálně myslím, že kdyby to prostě byl audiobook, jo, že bys tam poslouchal, jak to namluvili ten dubbing. A vlastně ta hra tam moc nebyla. A vlastně jsem tam ani neviděl moc jakoby tu spolupráci, že? Protože každý šel stejně na to svý políčko. Občas jako v tom boji se šel každý na to... To dobře reflektovalo ty piráty. No to jo, jako ta naše spolupráce. Měl bych pomáhat, ale můžu si jít na krásky. A pak mi to přišlo rozdělení. My jsme to dali, ten náš scénář jsme dali 3 hodiny. Nějak jsme měli všechny ty statistiky v pohodě. Jeli jsme podle mě celkem dobře. A najednou... Jak kdo? No, mě to přišlo jako tak nějak. Já jsem tam byl jako fakt asi hodinu nebo dvě v prdeli. Jako. No ale myslím... Ono totiž tam je pro... takhle, to jsem chtěl zmínit. Já jsem myslel tu loď, že byla v pohodě, jako počkej, ta celkově ta loď byla v pohodě, statistiky lodě, že byly v pohodě, že nám to jako obecně cekem šlo, pak z ničeho puf a prohráli jsme. Tam ani nebyl... Možnost. Možnost, nebo to bylo jaký antiklimatický, že tam nebyl souboj třeba závěrečný. Možná jsme to fakt hráli blbě, protože já jsem pak jako po části zjistil, že tady bylo, že se může plavit, i když tam nemá žeton, že jo, nebo něco takovýho. No každopádně to najednou tak skončilo bez toho, ani by tam třeba nějaký závěrečný souboj, který bychom prohráli a čím bychom jako to, my jsme měli loď jako v pohodě a pak jsme prohráli, takže buď nevíme, jestli teď nevím, jestli to chyba jako by hry, anebo nějakých plzeňských Oscarovo pravidel. Takhle, určitě to záleží hodně na skupině. Já si myslím, že nám to jakoby sedlo. Když jsme to hráli poprvé, tak to bylo fakt hodně dobrý. Když jsme to hráli podruhé, tak si myslím, že to bylo taky dobrý. Akorát... Většina z nás už znala ty prostě fóry, které tam přijeli. No jasně, celá ta... Ne, ale ten problém je, že ono to je dost dlouhý. A blbě se k tomu vrací, když to hrajete v hodně lidech. A mně přijde, že ta hra těma herníma mechanikama neunese to... Hraní to s vámi nejděte, jak dlouho jsme hráli ten scénář. Já jsem to našel už. Ten asi něco máme přes 3 hodiny a poprvé jsme to hráli 2.32. No. A mně prostě přijde, že tam není, jako ty herní mechaniky pak už nebyly tak zajímavý a chtěli jsme to jako jenom dohrát kvůli tomu příběhu. Moje doporučení je, že hodně o téhle hře se mluvilo, že je lepší to hrát ve víc hráčích, ale já mám za sebe, čím po té druhé hře pocit, že ta hra je lepší hrát v menším počtu a dát si to prostě jako po 2 sešnech opravdu tam, kde vám to nabídne v určitý moment save, tak to savenout a vrátit se k tomu druhý den nebo se k tomu vrátit prostě za týden, ne s moc velkým odstupem a prostě si to užít. Mně to trošku přišlo, jako když mně to přišlo úplně stejný jako hraní party hry. A teďko myslím jako skutečný party hry, nemyslím hry jako kartografové, která vyhrála cenu jako, no ten už jako docela. Ale opravdu jako party hry, jo, to znamená, je to něco jako když hraješ kabu. Kabu si jednou zahraješ, ale kdyby kabu trvalo prostě 4 hodiny, a já vím, že to je trošku přehnané, ale mechanikama to, já nevím, k čemu bych to přidal, to fakt má jednoduchý mechaniky. To nic, vybereš srdci, hodíš kostkou a to je všechno. Jo, hlavně náhoda tam hraje docela roli. A mně se fakt stalo, že jsem neměl karty a vy pak nemůžete nic dělat. Je to trošku frustrující, když prostě 2 hodiny se tam plácáte a ostatní mají spoustu karet
a zobou jednu hvězdu za druhou, že jo? Ty jsi tam měl něco, nějakou ultimátní jako kartu. Jo, plus ještě odměny za ty plnění toho příběhu bych řekl, že jsou jako různorodě kvalitní. Jo, někdo tam má takový, že je využívá od začátku tu první a někdo tam má, že ji použije až prostě ke konci hry, ke který vůbec nemusí dojít. Jo. Takže za sebe teda, pokud bych to měl hrát někdy, což bych se jako kvůli těm textům jako nebránil zkusit ten scénář, jako tak další. Rozhodně já bych se do toho nevrhal znova v 6 lidech. 7. Ale ve 3, ve 4 a spíš takový jako přesně jako partyovku. Dáme si dneska 2 hodky, jo, nebo hoďku, odehrajeme kus, necháme to na stole, ve spalporu prostě rozložený a druhý den večer si to dohrajeme. Jo, něco jako když hrajeme Wavelength nebo něco takového. Nebereš to moc vážně a hraješ to kvůli tomu, nebo mahé, jo, to je přesně takovýhle hry, že jo. Jo, ty, ten systém je fakt podobný, že jo, tam toho házení a tak všeho je tam to. Na druhou stranu, podle mě tyhle ty hry trpí, já jsem tu o nějaké hře teďko mluvil právě, Ne, že jakoby vlastně ty režie v té hře na to, jak ty mechaniky jsou jednoduchý, není zas tak jako málo. Já jsem to teďko nedávno mluvil o něčem, že právě ta hra vlastně, jo, už vím, my jsme se tu s Ládínem bavili s Matesákem, Marvel United versus X-Men, jo, temný znamení, já nevím, jak se to jmenuje. A to je přesně ten rozdíl. X-Meni jsou vlastně úplně stejně jako obtížnostní hra jako Marvel United. Jenže Marvel United má tak simple pravidla, že to bude hrát za 20 minut a ten zážitek, který ti to poskytne, je přesně jako na tu obtížnost té hry. Zatímco X-Meni je hraješ prostě dlouho jak nějakou, já nevím, jak teda mystiku, ale hraješ jako easy hru, ale je tam hodně režie. A tady mi přišlo, že občas v těch 6 hráčích, než jsme vyhodnotili všechny ty, a některý byly dost mechanický, že jo, zvlášť no, jako neříkal. Dvakrát jsem tam měl nějakou loď, že jo, nebo no, ty souboje mě pak já jsem tam na konci, jako. Já jsem pořád musel krmit lidi a dělal jsem pořád to samý, nebo já nevím. Prostě to herně, já nevím, to je jak spíš jako kdyby si hrál prostě jaký RPGčko, strašně simple, jo. Prostě. Ale teda musím říct, že jak se teďko vzpomínám jako na ty příběhy, tak mám zase chuť to, jako zjistit, co jsou ty další, protože no, Gertičko jako, bylo prostě jako boží. Jo, třeba ten, ale už druhý scénář, já už bych třeba nechtěl teď hrát. No, ale nechtěl být, jak je to ne. Aplikace, že, si, že ty vlastně nevíš, jak pokračují ty čísla, že si to můžeš prostě jen tak pustit. Mm-hmm. No, nevím, prostě herně jako... Víš co, jak byla ta pešová hlídka, tam jsem sice hrál 2 scénáře, ale to herně mělo nějaký potenciál a byl tam nějaký příběh. Jako. No to jako určitě, to bylo někde, to jde, že jo, tady prostě jenom prostě můžeš říct, co děláš, jako to tak jako tohle víc jako... Tohle je gamebook, jako no. Gamebook s reží. Když se 6 lidí sedí a čte si gamebook, jako s nějakou reží. Dobrý. Tak to bylo na vlnách známá a neznámá. Ale za sebe jako musím říct, že příběhově jako určitě takhle, pokud máte možnost si to někde zkusit, tak to netlačte na 6-7 hráčů, klidně to hrajte v mín, ale rozhodně za vyzkoušení to podle mě stojí. Nemůžeš to hrát sám, můžeš minimálně ve 3. Ona je, ve 3 je ještě nějaká úprava, a na tom webu je i úprava snad 1 a 2. Mm-hmm. Existuje i varianta pro to už snad existuje pro každou. Pro každou ne, třeba pro lockup. Nebo nevyslovitelný. Tak. Gandalf, podle mě jsou nejvíc Spaceballs, klidně nejvíc Spaceballs, to jsou vesmírné koule. No, a to je prostě nejvíc. Star Wars na ruby. Tam je Lord Helm, ale. Lord Helm. A pak ještě Gandalf, ten už ani nehraje deskovky, ten už se vyjadřuje jenom... Ale poučinám ženu, takže v pohodě. Dobyvatelé ztracené archy, to je ten film, ve kterým byl, kdyby Indiana Jones nebyl, tak to dopadlo stejně. To je nějaký joke. Já si myslím, že je, no, někde něco bylo, jako kdyby tam nebyl, tak se prostě stane. Tak to mě uniká. Určitě je Gandalf, já se s toho nechci hádat, protože máš určitě pravdu. Tak, Pizin tady připomíná ještě real-timeovou hru Fuse,
Fuse byl typický případ hry s velkým, pro mě s velkým očekáváním a byla to jedna z těch her, která mě ultra zklamala a neskutečně mě nebavila. Hráli jsme ji překvapivě několikrát, aby jsme si ověřili, že nás opravdu nebaví. Já ji zkoušel i solo. To teda za sebe musím říct, že si stokrát radši nebo mě kivadlo docela baví, kdyby nemělo dementní produkční hodnoty, ale co ještě jsme říkali, tu další real-timeovku? Všechny real-timeovky jsou lepší než Fuse. Imagine jsme říkali. Tak, ok. To je Escape, ne? Nějaká honba za diamantem. To je Michael Douglas. Taky jsem si myslel nejdřív, že Gandalf mluví o tom, ale máš pravdu. Escape. Ta muzika. Escape. Já jak se to jmenuje? No, Escape. To je jenom Escape, no prostě. Nej to jenom Escape? Asi Escape, no. Od Queen Games to vyšlo a to byla jedna z prvních jako výraznějších real-time a ta je dobrá. Jako. A brutálně syn házel kostkama, než to napadalo, což nenapadalo. No, ne, to je dobrá, to máš pravdu. To je fakt jako pěkná rodinkovka, to je jako dobrá. Tak. A Gandalf, případně část Galaxy Trackera, taky, no, toho já moc nahranýho nemám. Až to napadlo toho Space Alert, jo, taky byl real-timeový, ale ten mě vždycky bavilo pozorovat, ale nikdy jsem ho nechtěl hrát. Jo, ale taky populární, jo, taky dobrý, jo. Rozhodně Space Alert jako je víc hardcore. Tak, Lubíška na vlnách neláká, Pizina na vlnách láká. Tak, Gandalf, tady zase si z toho dělá nějaký prostě privátní pořad, takže už na něj přestáváme reagovat. Každopádně kluci včera hráli další část Machikoro Legacy a myslím, že snad už to příště dohráte. Příště, až se sejdem, no, tak to dohraje. No to myslím, já se neřekl příští čtvrtek, já řekl příště. Ale dva poslední sešny. A nechcete hrát nějaký jiný den než čtvrtek? To by to nevadí. No, to by bylo docela skvělé. Ale nevím, jak ostatní hráči. Hmm. Každopádně o tom potom poreferujou. Můžu v pátek. Já taky v pátek. Já jsem se chtěl ještě podívat do apky, jestli jsme na něco nezapomněli ze Spalkoru. Já jsem hrál prvně na louce, protože vy jste mě z tohohle vynechali. Z takové super hry. Přesně tak, protože já jsem asi byl někde zavřený a vy jste... Já myslel, že to, že si přišel Oscar jako velký boss a že na Jubecast, že to máme zahrát my. Aha, že to hra nechceš. Já jsem to hrál fakt prvně a nevytáhl jsem to s váma, ale s mojíma jinýma kamarády. Upozorňu, že o tom, co na louce řekneš, musíš hodně opatrně, protože to je citlivý téma, jak se ukázalo po minulém dílu. Jako. Já bych jenom k tomu chtěl říct, že neměl jsem žádnou verzi, kterou by nám zaslal nějaký vydavatel, ale kamarád si koupil za své peníze. Jarda. Ne. Petr, ale to je jedno. Ale pořád... Ale s Jarnou jsme hráli. Ale pořád si za to neplatil, Oskar. Já jsem za to neplatil. Já jsem platil za ty tři čaj, co jsem vzal v hospodě. Ale to je úplně ta nejvíc, jako, že on nebyl vůbec nějak, jako, nějak modifikovaný. Jakože prostě nedostal to, takže není zavázaný Black Tady už se to řešilo, že jsem o tom už nemusel vůbec mluvit, takže prostě úplně neskreslil mě k tomu. Přesně. Že se mi to fakt líbilo. To nebylo průměrný, to bylo u mě nadprůměrný zážitek. Připomněl Mars? Mně to taky připomnělo Mars. Počkej, fakt? Ne, mně se to fakt líbilo. Nicméně zjistil jsem, že problém takzvaných plzeňských pravidel není pouze v naší skupině. Že samozřejmě oni už to hráli, co znamená, že to hráli jednou předtím, když si to ve dvou jako rozložili a zahráli. A už oni jsou bráchové? Ne. Ale už při prvním kole, my jsme to hráli ve čtyřech lidech, už při prvním kole mi tam přišlo takový jako divný. Hele, my to jako máme každý 5 žetonů akcí. Takže za každý můžeme mít 20 akcí, ale tady je jako, nevím přesně ty čísla, ale tady je jenom jako 17 akčních polí, to je asi něco úplně není správně. Že ve 4 hráčích se tam odedává jednu tu žolíkovou akci a karty na začátku nějak jsme si nabrali špatně, ale obecně ta hra se mi fakt líbila, protože to je prostě dělání komp na komp a vykládání karet, že jo. A fakt jako příjemný. Takže nevím, co tady proti tomu, kdo měl, ale mě se ta hra fakt líbí a já se těším. Komentáři. Já si vůbec nepamatuju, co kdo k tomu říkal. A já se na to těším, až bude na louce v řece. Počkej, jak může být v řece? A líbí se ti ty ilustrace? Jo, jsou pěkný. Jsou pěkný.
My si myslím, že jsou pěkný, ale si tam píš do komentářů, co chceš. Ty přišel taky dobrý, tady někdo říkal, že nebyli dobrý. Ne, že to ani říkal nebyl. Dobře, tak, jedno, nějaký přišli pěkný. Jednoznačně. Já si z té hry nic nepamatuju a ilustrace jsou fakt pěkný. Tak, OK. Hele, já jsem zjistil, že o všem, co jsem hrál, jsem asi mluvil. My jsme fakt toho moc nehráli v těch... Já jsem už taky všechno odehrál. Jsem starý věci. A já jsem teďko nic nehrál, protože oni se mnou nic nehrajou, oni hrajou prostě si Mačikoru. Ale jsme Mačikoru, jsem zjistil, že jsme nehráli více jak měsíc, takže... 13. Leta naposled. Takže zase pozor. Hmm. No nehrál to, jste se mnou nic ještě takhle. No tenhle. No, a minulej taky nevím. My jsme se hráli teďko to, teďko ještě jsme, já jsem hrál ve čtvrtek s Matesem a s jeho malým, s Čendou jsme hráli Marvel United a... To jsme hráli vlastně i s Kunem. A ten základ mi přijde fakt jednoduchý. Jako, že tam opravdu mi přijde, že to není moc challenge. Vy jste hráli jste jinýho to záporu? Hráli jsme Ultrona. Jo. Ultron se jmenuje, že? No, to je rovno. Přišlo mi to jako jednoduchý. Asi záleží na kombinaci těch hrdinů taky, kdo ti zrovna přijde. A ty efekty... I ty efekty toho Ultrona nebyly nějaký jako drsňácký. Tam mi přijde, že to je fakt jako light, prostě ten základ. A že opravdu až asi ty expanze přináší potom ty drsnější prostě challenge. Takže za mě docela dobrý, že vyjde ten drsný. Co ty? Chceš něco říct s Marveláku? Asi ne, jsme se o tom bavili. Ne? To si to byl ty, jo. Jo, já jsem tady byl, když jste představoval. Jo, vlastně jsi měl to RUR. Jo, normálně jsme se o tom tady představili a bavili. Hmm. OK. Tak jo. K tomu Twilight Imperium, to bylo jenom kecání, nebo něco představili? Ale vůbec neřekli nic, takže... Go. Já jsem si říkal to, jestli k Twilight Imperium vlastně oni slibovali, že budou vycházet nějaký ty bulletiny a tak a vyšly dva a konec po pěšině. Vyšly dva a já si právě myslím, že tady bude oznámený třetí, že bude. Mm-hmm. Protože já jak poslouchám ten podcast, že jo, tak tam jako naznačovali, že se s ním bavili a už zmiňoval, že bude čtvrtý, takže třetí asi vyjde co nejdřív, nebo já fakt čekám, že v tomhle to řeknou, že teď vyjde třeba. To já jsem zvědav, co tam oznámí, teda jestli oznámí ještě druhou expandu. Jako už je to dva roky, takže jako to možná by to bylo, ale já si, nebo co vlastně právě to, co říkali v tom podcastu, takže spíš čekají, že teď tam vyjdou ty dva další kodexy a potom, bulletiny. Oni tomu říkají kodex, že vyjdou teď další jako dva kodexy a pak, že bude expanze, kde by očekávali, že ty komponenty, které byly print and play z těch kodexů, takže by tam byly jako vytištěný plus nějaký další content. Jo. Další věc, co by letos měla jít, tak na Kickstarter od Cmonu by měly jít komiksy Twilight Imperium a včetně nějakého herních komponentů. Takže další Kickstarter je budu backovat. Další moc... říkal, že tam nic nebackuje. Mě zrovna teda moc ty komiksy. Jako oni tam dají třeba dvě karty do dejčka, já je potřebuju. Tak se je zkoupí. Kdy bude třetí knížka vůbec? Třetí knížka? Když pokryvá všechno z dejčka. Ty jo, hele, oni jsem nějak nic neslyšel, no. Ale myslím, že říkali z jara. OK, tak když jsme u knížek, kulturní okýnko, komiksy ani nemáme, takže se můžeme vrhnout na kulturní okýnko. Ty jsi nepřečet ten Providence od minula? Ne, já jsem dočet Gotreka druhýho, zabíječe z Skavenu. A... Z čeho? Z Skavenu. To je ten klub v Plzni. Zabíječe z Skavenu a... Skavenu? Skavenu. Ano, dobře. A dneska jsem doposlouchal Problém tří těles. Kompletní třetí díl. Jo. Takže vlastně, a ono to spolu souvisí skrze třetí knížku. Tak, Zabíječ z Skavenu mi přijde trošku slabší než jednička kvůli absenci humoru. Je to mnohem méně vtipnější, ale pořád je to odlehčený fantasy a je to... Když jsem to ročil, tak jsem si uvědomil, že to je jako něco, co mi teďko docela co se mohl čít paralelně s poslechem toho Problému tří těles. A fakt mě to jako v podstatě jako zvedalo náladu. Bylo tam jako fakt ta stopa toho zklamání,
ta jednička byla fakt vtipná. Hmm. Jo, nějak mi to jako sedělo ten humor víc, nevím, jestli Oskar s tím souhlasí. Jo, souhlasím, tam to bylo méně a hlavně jako mně to přišlo, že ta knížka vlastně nebyla vůbec o Gotrekovi a Felixovi, ale byla o Skavenech a v tom jejich jako společenství, že jo. Jo. A bylo to vlastně takový, jako v podstatě ty řešení byly takový trochu repetitivní, ale ty nápady, které tam byly o těch Skavenech, zvlášť ten s těma krysama, ten byl jako docela vtipný. A o tom, že to je vlastně, já vlastně chápu, proč ta knížka je populární, to je prostě... Je to zábava. Prostě jo, je to zábava. Ne bez ducha, a... ale prostě vypneš, teď si a pohodu. Jo, a po přečtení jsem měl chuť hned sehnat jako třetí díl, Oskar mě zklamal v tom, že třetí nemá, ale... To by měl být dotisk, jsem našel český. Ale já jsem rozhodil Warhammerové sítě a mám slíbený napučení od dvou lidí, jednu pro sebe, jednu pro tebe. No paráda. Tak. Druhá věc je, že jsem poslouchal Problém tří těles a zároveň jsem rozečet knížku něco mečů. Jo, to Murkuka. Na stole. No, jak se to jmenuje? Vzpomínky mečů, ne. Něco, Murkok, něco mečů. A já jsem teda zatím na začátku a musím říct, že mě to zatím teda moc nebaví, protože je to takový ten styl jako a la Tolkienovský, velký rasy a prostě lidi zlí, malí červy, který prostě vyvražují, jo, taky jako styl úžasný elfové versus hrozný lidé a tak dále. Ale mám přečtený kousek a asi se mi dneska nechce zabředávat do toho, proč mi to v jistém smyslu připomíná Problém tří těles a zároveň ne. Já ten Problém tří těles nebudu pitvat, ten třetí díl mě moc nebavil a doposlouchal jsem ho nakonec docela z povinnosti. Jsou tam, jako jedna pasáž je tam teda vyloženě, jako to jsem protrpěl, skoro až na konci knížky, moc mě ani nebavila jako hlavní hrdinka té knížky, mě trošku jako štvala, ale na druhou stranu i tak chápu tu myšlenku, kterou on se snaží nějakým způsobem předat, i když on jako explicitně netvrdí, že to je dobrý nebo špatný, jo, protože v určitých pasážích jako fakt bych řekl, že tu hrdinku člověk až jako nesnáší, ale je to jako pěkná reflexe, no. Musím říct, že jako v kontextu toho, co se děje teď na Ukrajině, je to docela tvrdý čtení a řekl bych, že to svým způsobem jako silně reflektuje, zvlášť ten první díl, nebo ty první dva díly, bych řekl, že napadají vlastně to, co se jakoby děje, nebo napadají, ne napadají, ale prostě nějakým způsobem to diskutujou. Jako schopnost civilizace, schopnost lidí prostě se postavit nějakým způsobem myšlenku humanismu a tak dále. A za mě jako fakt víceméně dobrý, že až dokonce on nepředkládá žádný jako svý osobní názory na tom, co je správný nebo špatný. A přesto, že na to neodpovídá, tak mě to jako neirituje. Ale naopak mě to neustále motivovalo k tomu o tom přemýšlet a přehodnocovat ten názor na tu situaci. Ale teda jako fakt ten třetí díl, i když je hodnotný, tak teda mi první dva díly přišly. Jako první je skvělej, druhý tam měl jednu z takovou slabší pasáž a ten třetí bych řekl, že je hodně kolísavý a měl jsem tam trošičku v některých místech pocit jako grafomanie, jo? Že prostě má potřebu to rozepisovat tak, že ten přínos... Já nechci jako spoilerovat, ale teda fakt jedna ta závěrečná pasáž, to teda byla jako i na audiobook, to pro mě bylo jako utrpení, nebo jako fakt jsem měl už v určitých pasážích fakt jsem měl tendenci to skoro, že to přeskáču, no, nakonec jsem si říkal teda přeskakovat u audiobooku, to už mi přijde fakt jako ultra hardcore, ale když ani nemusím to číst. Nicméně, takhle, mě to teda nemotivuje si poslechnout ten čtvrtý díl. Jako to asi nemusí to, vůbec. To jako fakt nemám potřebu. Zvlášť, když jsi říkal, že to nějak dořešuje, já od té knížky, jako pro mě ten přínos asi spočívá něčem jiným, než že potřebuji vědět, co se stalo Luo Tingovi a proč se rozešel se svojí manželkou nebo whatever. To asi nejsou věci, které mě jako zajímají.
Souhlas, nesouhlas. Jo. Jo. Okay. Ale stojí to za to. Je to rozhodně unikátní jako trilogie a je to patří, zařadilo se to u mě jako mezi ty jedny z, bych řekl, asi nejvýznamnějších věcí, které jsem jako v životě četl a slyšel, takže rozhodně pořád i tak musím doporučit. A asi má smysl tu trilogii si poslechnout celou, protože každá ta knížka poskytuje, jako se zabývá trošku něčím jiným. Jako nedá se říct, že to když si promítnu, o čem byla první knížka, o čem třetí, tak věřím, že to byly diametrálně odlišné jako myšlenky. No. Jinak pro ty, ještě teda, k čemu bych to přirovnal, pro ty, kdo vůbec netuší, já jsem dobré, jsme se o tom bavili s Masakou, jsem jí říkal, o čem ta knížka je, mě to hodně připomíná třeba politologii. Jo, politologové, jeden z těch směrů je, že oni dělají prognózy do budoucnosti na základě vlastně toho, co se děje, toho, jaký máš jako informace, jaký máš informace schování lidí z historie, tak oni dělají různý scénáře teďko, v tenhle moment, že jo, dělají prostě různý scénáře od nejpozitivnějších, že konflikt skončí, až po úplně těch nejkrizovějších, kdy začne třetí světová válka, ale i totálně jako sci-fi scénáře. A přijde mi, že problém tří těles, ta trilogie, nebo respektive ta trilogie se jmenuje Vzpomínky na zemi, tak je hypoteticky rozebraný situace na základě informací a znalostí, který mám. Plus nějaká fikce. Tak. To je moje kultura kníží. Co vy? Máte něco? Já nic nečet. Máte něco jiného? Filmy? Já jsem viděl. Já jsem něco viděl. Viděl, slyšel. Já jsem viděl, jo, ještě ta, tam je, jestli si čet Kulový blesk. Ty asi to je taky vodní. To je taky vodní. On toho má víc. Neče. Toho má víc. Já jsem neznám jméno autora. Jo. Jaký co tím? Něco. Sorry. Nevím. No, já jsem si ho dohledal, ale to jméno jsem si nezapamatoval. On to napsal víc. Má nějaký jako třeba, myslím, že i povídky. Jakože to jsou kratší věci. Ale jako to jsem se díval na nějaký recenze, jak to nebylo jako vůbec jako hodnocený, že to nesahá vůbec jako tím problému tří těles. Což ale jako já asi dost jako vyloženě tomu problému tří těles tomu prvnímu dílu, že? Což jako to je asi jako dost vysoká laťka. To je ještě takový zajímavý fun fact. Masako se dívala, jestli to je přeložený do japonštiny, protože jsem říkal, že se musí číst. Vlastně dvě zajímavé věci. První je, že se dívala, je to přeložený do japonštiny. A ten překlad byl dělaný z anglický verze a oni psali, že ten anglický překlad je jiný než ta čínská verze, že ta první kapitola o té kulturní revoluci v čínské verzi je až asi 7. kapitola nebo někde, že oni to nechtěli mít hned na začátku a že prý někdo říkal, jako teda co tam četla, že anglická verze je lepší než ta původní čínská. A druhý zajímavý fun fact, já jsem doposlouchával ten třetí díl v autě, když jednou jsme jeli jako s Doubravkou a ona se snažila to, na to soustředit a byla to zrovna pasáž, jako jsou tam pasáže, které jsou jako ultra hardcore. Jakože na to fakt musíte mít vysokoškolský vzdělání. Tam jsou ta pohádka, to je v tom? No, ona slyšela kousek té pohádky a po té pohádce, jo, a jako teda musím říct, že tam si bez znalostí, takhle já nemám žádný vysoký vzdělání, co se týče fyziky, já nevím, jak jste na to vy, ale prostě tuším. Zájmu věc, spadne fyzika. Měl jsem jako základy teorie relativity a podobných jako elektromagnetismus a tak dále, nějaký tři prostě kurzy jako fyziky až po kvantovou mechaniku. A byly tam fakt pasáže, kde i já už jsem prostě jenom tak tušil, o čem se tam mluví, ale detaily už mi unikaly, no a teda tak, když to poslouchala, tak jako to bylo, jak když prostě, já nevím, prostě jdeš na matematickou přednášku a nevíš, jakou já jsem taky poslouchal o tě, že jo, a když jsme občas z práce jeli na oběd, tak samozřejmě jsem přišel auta, nastartoval jsem, on se opustil, že jo, lidi tak jako vůbec, jako co to sakra je. Ale teda musím říct, že to je až ten fakt ten třetí díl, kdy už jste na to jako trošku zvyklí. Já jsem se o tom bavil u toho prvního
A to je jako slabý čajček proti tomu, co pak... Všeobecní znalosti, že jo, ten první díl. Jo, jo. Taký všeobecní, jako vyšší znalost. Je to to, no. Je to jako... aby si to člověk užil, tak nějaký prostě znalosti mít musí. Co jsi to teda viděl, Oskare? Netflix, musíš se rychle podívat. Tady ti to ukáže, co jsem viděl. Proč to jsem nalezil? No, jo, tady. Tak, o tom já chci mluvit. Viděl jsem Disenchantment, čtvrtou sérii. Pořád jsem se neodhodlal, tak povídej. No, hele, jako... Znávám to. Hele, mě to ani nebavilo. Jako, on to nebavilo ani v té třetí řadě. No, já jsem si taky, že jako vůbec už nevybavil, co bylo ve třetí řadě. Přišlo mi tam, že tam není vůbec žádný humor. Což už jako bylo hodně smutný. Jo, to je... ono se tam jmenuje Netflix. Dobrý, povídej, já to najdu. Disenchantment, prostě už mi tam přišlo, že tam humor zmizel z toho, ačkoliv třeba ten obrázek vypadá, že je humor. Mm. A prostě jsem to zkouknul a nic jsem si z toho vůbec neodnes. Tak to jsi mi to moc teda nedoporučil, jako musím říct. To. No. Takže pro mě. Takže, no, hele, za mě hodně slabý. Hodně slabý. Mm. A pak jsem během jednoho víkendu kouknul... další čtyři seriály. Tohle. Space Force Season 2. Pořád jsem se neodhodl na první sezónu, tak povídej. Je to lepší? Hele, bavil jsem. Jako, u toho jsem se bavil. Nicméně, jako... S tím, že nedávno bylo... Space Force, přesně takhle. No, že to je e-mail, jo. To není nejsi vyhledávání, když nejsi Space Force, jako po tom, co jsme teď v posledním nějakým před pár měsíci viděli k zemi hleď, nebo co, tak mi to lehce tam začalo připomínat v některých věcech, což nebylo fajn, ale furt tam byl takový ten suchý humor. Už se to nezahrávalo tolik ohledně toho přímo vesmírného programu, ale už se to hrálo spíš o těch lidech, co tam jsou, že jo, ty figurky různý vtipný. Vypadá jak policijní akademie. No, ale jako není to až tak daleko, není to tak crazy, ale prostě ano, je to komedie o tom, že Američani mají svoje vojenské jednotky vesmírní. Hmm. Jsi na nějaké humorné notě, by se byla jedna. Tak a třetí věc, co jsem viděl a co se mi hodně moc líbilo, je The Sinner, což už je starší kriminálka, detektivka. Jo, to je ono, Hříšná už je to v češtině, to ani netuším. Hříšnice? Jsíš Hříšnici? Jo, tohle, to... To jsem věc. Jo, to je ono. Má to asi 4 série, každá je vlastně jeden, řekněme, případ. Mm. Nebudu spoilovat nic, když řeknu, že začátek prvního dílu je tím, že tam... Tohle je fajn herec. Že tam je prostě hezký letní den, pláž, žena s dítětem, manželem, jdou na pláž, žena tam taky je, vyleze z vody a najednou ubodá nějakýho random týpka tam na pláži. Mm. A prostě jo, udělal jsem to, přizná se, že jo, prostě totálně se složí nějak. Přijel ten detektiv, že jo, a jako začne jí řešit, proč to, a vlastně začne odkryvat úplně jako strašný pozadí, prostě co se tam stalo, což na začátku jako vůbec není, že jo, vidět, poznat. A je dobrý, dává to hlavou. Pak se mi to, jako možná je to lehce přitažený za vlasy, ale furt reálný, řekněme. Všechny 4 série? Viděl jsem tu první, ta se mi fakt líbila. A ona jako i samotná je tam taková malá linka toho detektiva nebo toho vyšetřovatele, který prostě má taky nějaký svý problémy očividně, který jako tam s ženou se rozchází, nerozchází prostě a nějaký kompletky a takový. To jako jsem fakt zkouknul snad taky za 1, 2, 3 dny. A pustil jsem si druhou, kde je prostě problém s nějakým malým klukem, který někoho zabije. On to zase snaží jako to, kde tam se dostáváme do nějaký taky oblasti těch jako kultů, kde prostě nějaká uzavřená skupina lidí nikomu ze sebe nepouští, ztrácí se tam lidi a tak dál. Už mi to přijde jako méně uvěřitelný. Jo, ale furt jako mě zajímá, já třeba jako mám rád takovýhle ty právě ty kulty a jako tuhle ty divný jako skupinky lidí. Temný příběh. To jsem neviděl. True Detective? No, neviděl jsem. Vím o tom a neviděl jsem. To je koukáš na nějaký krvě. Ano, ano.
Takže tohle teď ještě dokoukávám, uvidím, co to. Trošku mi v té druhé sérii, nebo ten detektiv, ten třeba mi v té druhé sérii přijde úplně jako ale jiný člověk. Hmm. Jo, že vlastně stejný herec, je to furt ten samý člověk. S tím, že jako právě v té první, že fakt jako mi přijde, že úplně jako vyměněná osobnost, jo, což mi přijde takový divný, protože v té první lince byl zajímavý, tady má zase jako řeší nějak, jo, neřeší vůbec svou manželku ani nic, ale řeší tady prostě nějaký své mindráky z mládí, jo, prostě on se vrátí jako do svého rodného města, kde se stal ta vražda, že jo, a teď se mu tam vrací jako z mládí nějaký věci, no, uvidím, jak to bude pokračovat. Teď to na české televizi tam je dopíše někdy v noci. No paráda. Co je na tom vtipný? No já nevím. A ne. Přišel je to vtipný. Dal jsem málo čaje. No ne, tak tam dávají jako, samý kvalitní asi věci. Nevím, červený trpaslík dávám v noci na české televizi. Fakt? No, když jsem, to je vždycky, na střední, když jsem se vždycky vrátil z hospody, přišel jsem domů a v televizi běžel červený trpaslík. To už je dávno, ne? No je to 20 let, no, nebo kolik. A od té doby česká televize furt v noci dává kvalitní věci. Ty jo, já už jsem televizi neviděl, normálně hrozně dlouho. Já jsem ji dneska pustil po hodně dlouhé době ČT24. Já tam nemám připojenou ani anténu. Takže co? No tak já mám ještě, jestli to... No já jsem taky něco viděl, ale po večer. Já? No, určitě je to zajímavější než já. No to nevím, jestli má něco zajímavého, každopádně musím kvitovat tvoje doporučení a potřeboval bych něco dalšího, protože... Tak dneska nemám pro tebe nic, to ti řeknu rovnou. Po naprosto božím Bošovi musím říct, že si mě doporučil naprosto božího Reachera, kterýho jsem zkouknul fakt jako úplně, jsem si říkal, jestli to tak dám, jako jeden, dva a bylo to fakt skvělý. I mě to tak bavilo, že jsem si nějak potom, já jsem na to koukal pátek, sobotu a v neděli jsem si potom pustil film s Cruisem, toho prvního Jacka Reachera, abych prostě to srovnal, jako jestli je to fakt, jako neznám tu knižní předlohu a musím říct, dobře, k tomu seriálu jako takovýmu, Kuny to říkal a naprosto s tím souhlasím, je to fascinující, že něco takového teďko vzniklo. Neměl jsem z toho vůbec žádný negativní pocit jako z většiny amerických seriálů poslední doby. Prostě neřešili tam ty hovadiny, jako že by se tam nějak rejpali v nějakých věcech, co se rejpou teďko všude, jo, nebo že bych měl pocit, že tam přidávají věci, které tam prostě nepatří, jenom protože to tam má být. No to úplně normální, čistý seriál o tom, o čem to bylo, detektivka. Bylo to, produkce byla fakt jako docela obyčejná, nic, žádný efekty nebo tak, ale byl to, jak to bylo srovnávaný, mně to přišlo hodně takový, jak si říkal, jako devadesátkový akčňáky. Já nevím, jestli 90-kový nebo 80-kový, no to byla jako kombinace, protože ten hlavní hrdina je víc takový testosteronový jako Arnold, jo, nebo jako Švarcí, ale není zase tak tupej. Někdo to tam pěkně v komentářích pod tím, na co se fotil, který nemá nečtu, tak tady jsem čet, to pěkně jako srovnával, že vlastně kdyby Komando mělo dobrý příběh, kvalitní. Komando má nejlepší příběh. No, tak kdyby měl ještě lepší, tak by to byl právě jako Jack Reacher. Jo, a tady fakt je to, v tom seriálu jsou tam pár věcí, které nedávají úplně, jako nejsou úplně 100% logický, ale je vidět, že to je podle dobrý knižní předlohy, takže ten případ samotný docela dává smysl. Je to docela drsný, jakože brutální. Jako drsnější scén tam bylo. A můžu to jenom doporučit, těším se jako na další sezónu. A jak říkal Kuny, že hlavní hrdina neumí moc hrát, mně přišlo úplně skvěle, jakože na tu roli byl vybraný fakt parádně. Jako. A hlavně potom bylo zajímavé srovnání s tím Cruisem. Mně tam totiž došlo, že jak pitomej Cruise v některých rolích je, ale ne kvůli tomu, že bych ho měl nebo neměl rád. Mě třeba docela vyhovuje v Mission Impossible.
Jo, on prostě se hodí na tajného agenta, spíš speciálního, který, jo, jako hackera nebo něco takového. Ale v tom Jacku Reacherovi je to, tam je prostě špatně vybraný hlavní hrdina, kdy on se tam přijde a snaží se dělat drsňáka. A je to, je to fakt stejný, jako když ti prostě 150 cm vysoký chlap by napochodoval, jako... Danny DeVito. Jako stripper. To nejde o to, jestli ten člověk jako, jestli ten člověk na to má nebo nemá. Že on může být fakt hustý a pak je všechny jako vymlátit. Ale tam jde o to, že prostě v tom seriálu ten hlavní hrdina, který hraje, tak prostě přijde a nemusí nic říkat. No, když to bylo hned na začátku toho seriálu, on tam skoro nic neřekl. A to se mi strašně líbilo, on ani nemluví, že jo, moc. Jo. A ten Tom Cruise, jako právě takovej ten, co musí říkat, jakože, jako, jo, já jsem hustej, jo, a třikrát mu řekne, opravdu se chce se mnou prát, a pak je teda zmátí. Kdežto v tom seriálu prostě on nic neřekne a prostě jim dá přes držku a prostě už od začátku je ti jasný, že jim dá přes držku. No. Tak seriál doporučuju, ten film byl, jako za mě ten film byl díky té volbě, jo a hlavně v tom filmu jsem tomu Záporákovi vůbec nevěřil. Jako, že to bylo fakt trošku takový, to bylo vlastně mnohem víc béčkový. Zatímco Záporáci v tom seriálu jsou fakt lidi, se kterýma se nechceš potkat a nechceš mít nic. Jakože mi přišly ty vztahy, nebo to, co tam probíhalo, jako ultra uvěřitelný, zvlášť když má člověk za sebou třeba narkos, jo, nebo něco takového, tak si myslím, že za mě fakt skvělý. Jo, takže béčkový v produkci, trošku béčkový, ale jinak jako skvělý seriál. A po Bošovi příjemná změna. Co máš dalšího? No dneska pro tebe nic těch nových. Ale já už ti dlouho doporučuji Justified, aby si zkusil. Aspoň to zkusit. Dobře, to zkusím. Jako, když, jako Pavel, Pavel tím, tu ještě doporučuje Mare, já nevím, jak se to čte, Mare of Easttown, znáte? Ne? Ale chystám se na to. To je vlastně na HBO a je to miniserie sedmidílná. A myslím, že Kate Winslet tam vyšetřuje nějakou vraždu. No, to Kate Winslet zase tolik nemusím. No. Ale já víc o tom... Já jsem vzpomněl ještě na dvě věci, které jsem viděl. A já nevím, jestli se tady zmiňoval. A je to žena za okna na druhé straně ulice, dívky za oknem. No, jak takhle, já nevím. Nevím, jak to zní, ale nelákalo mě to. Myslíš dívka ve vlaku? No, ne, samozřejmě, že je to jako parafráze na tohle. Okno do dvora. Ale jako to takový absurdity přehnaný. Okno do dvora, parodie. No... Jako, ono se to tváří na první pohled prostě podle nějakého perexu, podle toho vizuálu, že je to prostě, že to není parodie, že je to prostě skutečný nějaký takový thriller. Nicméně ta herečka, ona hrála v nějakým takových knižovských filmech, seriálech, já už nevím. To je Veronica Mars, nevím, já jsem z toho ani jeden díl, ale vím, že v tom hrála. Ano. A... Ono to je jako částečně jako parodie, ale ty vtipy tam jsou takový strašně cringe, prostě mě se ty vtipy líbí, oni jsou takový jako blbý, jsou ironický, ale vůbec tam toho nesedne, vůbec to toho nezapadá a prostě je to fakt divný. A vlastně na konci celého spoiler, vypněte si to na 30 vteřin. Ty, já to nechci slyšet, ale já to nechci koukat. Ono to je asi osmidělný, každý to má 40 minut, já to nechceš dívat. Vůbec. Prostě na konci až skončí spoiler, tak já zatleskám. Prostě na konci se dozvíš, že vlastně vůbec nevíš nic, jestli to, co tam stalo, se tam reálně stalo. Kurva, to byl spoiler jako kráva, ty vole. Dobrý, tak tleskám. Totální bullshit. Tak a druhá věc, co jenom rychle zmíním, protože jsem to neviděl, ale minule, když jsem tady byl, nebo to, tak někdo poručoval nějaký animák League of něco od Amazonu, Primu. Já vím, prej to je dobrý, dobrovka se právě, podívala, já jsem minulý víkend jsem byl u kámoše, on mi prostě... Jako Dungeon and Dragons je to. Ano, on ale mi prostě jenom prvních... Vox Machina. Jo, to je ono, on mi pustil prvních 30 vteřin a já prostě to chci vidět, protože to bylo fakt skvělý. Těžo, tam těch prvních 30 vteřin, jo, oni tam naběhnou ty hrdové. To jsem viděl taky prvních 30 vteřin, pak jsem viděl 4 díly a asi jsem to vzdal. Okay. Jo, a Dobrovka teda na to koukala, já jsem to říkala, že si jí to fakt já to. Prostě... Takže se to jmenuje?
Legend Arkana. Of Vox Machina. Life of Vox Machina. Ne, Vox Machina to je určitě, oni se tak jmenuje to uskupení těch hrdinů. Ale já fakt nevím, já jsem se nedokázal prostě přenést už dál, jako mě to přišlo. To by vadilo i Amerika. Ne, mě tady vadilo, já nevím, občas už asi jsem nějak starý na nějaký ty dětinský humory, ale mě to přišlo. Já jsem nevěděl. Vlastně to byl plný dětinský humor. Ne, dobře, já jsem nevěděl, o co jde původně, ale pak jsem si teda zjistil, že to jsou, že to založený na těch Critical Role, nebo co to je. Že to je. Vlastně kritický faily, že jo. No ne. Co? Ano, je to podle Critical Role. No jasně, no. A to jsou nějaký prostě jejich, co si dělají to Dungeon and Dragons, že jo. Což jsou, pokud jsem pochopil, to jsou herci. Ne, jsou to dabéři přímo, jako jo, hlavně, jo. Že jsou to, co mluví jako ty postavy v seriálech i v hrách, to jsem právě koukal. Což jako dobrý, ale mě fakt jako, já jsem z toho měl prostě pocit, že si tam prostě někdo tam hraje to D&Dčko a že ten příběh je i takovej. A mě to prostě jako, to přišlo hrozně obyčejný, jako když si někdo napíše to a jako v té formě seriálu mě to nefungovalo úplně. Já nevím, uvidím, možná já se k tomu vrátím, ale fakt já jsem záleží, 4 jaký díly. Člověk preferuje tu. Jako já jsem, taky mě to jako chytlo z začátku, že to bylo takový hodně parodický a pak jako, já nevím no, prostě tam je 7-8 hrdinů a jsou to prostě takový ty, prostě velký, drsnej, takový archetypy, no a právě to mě asi úplně nechytlo. No ale povídej, chtěl si k tomu něco říct. Ne, ty jsi viděl 30 sekund, já jsem viděl 4 díly. Já jsem teda ještě si pustil, jak jsem byl namlsaný z Reachera a mě nějak bylo blbě, takže jsem na nic jiného nechtěl. Jak jsem po dlouhé době zase koukal na Netflix, jestli tam něco není. Ukázalo mi to seznam jako filmů podle skutečných událostí. A objevil se tam Laundromat, prací automat od Soderbergha. A hrajou tam fakt jako skvělí herci, že jo? Streepová hlavní roli, Gary Oldman, Antonio Banderas a jako i spousta dalších. Sharon Stone, to ani nevím, že tam je. Tedy. A přišlo mi to teda fakt slabý. To je tohle hodnocení, vidím, že to přišlo víc lidem slabý. Bylo to jako, dokoukal jsem to trošku pak i z povinnosti. Je to o nějaké aféře Panama Papers, která teda se přiznám mě jako minula. Dozvěděl jsem se tam až o tom. Ta aféra jako asi zajímavá, jo, to jako nepopírám, ale já jsem v poslední době viděl víc filmů podle, řekněme, na motivy jako skutečných událostí. Viděl jsem jeden film, jako já si nepamatuju, ale viděl jsem jeden o té hypoteční krizi, si fakt nemůžu vzpomenout název, ale tam byl jako, to mě jako bavilo, hlavně mi to vysvětlilo, co se tam stalo, ale zároveň to byl dobrý film podle mě, jo. Potom jsem viděl třeba Moneyballa, kterýho mi tady doporučoval Tlampy, tam hraje, myslím, Brad Pitt a to je fakt jako moc pěkný film, ten mimochodem v tom seznamu je taky a tohle teda musím říct, že jako bylo, přišlo mi to hrozně hluchý, hrozně takový dutý a v podstatě jediný, co na tom bylo zajímavý, je, že mě to seznámilo jako s tou aférou Panama Papers a asi trošku o co tam šlo, ale jinak to bylo takový, nevím, no, fakt hodně plitký mi to přišlo. Takže tohle ani nemůžu, jako přijde mi, že když si přečtete na Wikipedii, o co v té aféře šlo, tak asi můžete tenhle film s klidem jako minout a přeskočit. No, tak já teda taky přispěl, když jsem ještě dneska přispěl. Ale já to vezmu 5 minut, Oscar, mi dej. Ty vole, tak já na to pak zapomenu. Ty vole, ty jsi tady řekl asi 5 věcí, vole, tak aspoň já tady přispěl. Já za chvíli jeden nebyl už. Tak já jsem viděl Písmenka. Písmenka, jaký? Písmenka, Ačko, Cčko, Dčko. Ne, polívku. Písmenka to je vlastně ze Suicide Squad. Jo, to je spin-off Suicide Squad, co běží na HBO Max. A to je hrozně hovat. Jako to vůbec nevím. Který to je? John Cena. On je jakoby taková ala vlastně Spider-Man, že jo, nebo něco, teda Spider-Man, Superman takový, jako, nebo... On není Superman, on je normální člověk, že jo, ale... No, ale oblíká. Ale takhle, já to 8 dílů, nejspíš to dostane do sérii a já bych řekl, že tomu, komu se líbil Suicide Squad a nějak ho extra neštvala tahle postava a ten herec. Ten první Suicide Squad, který ten byl druhý. Špatný, nebo ten druhý, který byl chytrý? Ten druhý, který byl dobrý. A koho ta postava tam nějak neštvala, tak to jde v tom stejném duchu. Má to na starosti zase James Gunn, co režíroval i ten druhý Suicide Squad. A bych řekl, je to prostě taky klasický, jo. Dětinský vtipy,
spousta krve, hášky. Mě to zrovna tato postava docela štvala. Hele, jako jo, ale řekl bych, že tady celkem jako jde. A ten herec taky do toho... Jako, ono dost lidí se divilo, že zrovna o tom bude seriál. Já jsem si taky říkal, to nic moc, ale jako jsem byl příjemně překvapený. A ten herec, jako ten jako neumí taky moc rád, ale do téhle role jako celkem jako sedne. Tam hraje prostě vyloženě, tam říkají, douchebag, prostě jako klasický. Ne, takhle, já jsem neměl problém s tím hercem, jako, že by no, mě vadil ten herec. Ale ta postava, ale on nakonec nebyl, on to nebyl, takový ten antihrdina, úplně totální, to bylo skoro záporák, že jo. Ale tohle bylo moc fajn, má to jako dobrý soundtrack a... A on je tam sám, jako jo, za ty super hrdiny. Jo, on je tam sám, oni si ho tam vezme nějaký ty dvě vedlejší postavy, co byly v tom týmu, jak, to je základně prostě, ne, normální agenti, a pak jsou tam nějaký nový postavy, jo, třeba jeden. Jo, a vlastně jeho tátu tam hraje, ježišmarja, moc se jmenuje, teď jsem ho fakt zavěl, Robert Patrick, fakt si ho tam jako užívá, junáckovskýho, ale jako fakt se v tom vyžívá, tož... To je tisíc, jo, nejslavnější role, Robert Patrick. A tady si to fakt užívá, tady je fakt výborný. Prostě takovej hrozný jako grázlík. To je super, tak to já doporučuji. To mě ještě furt baví ty komiksový věci. Jako mě to fakt baví. Mě to baví fakt jako hodně. A pak jsem teda viděl nekomiksovou věc, když jsme u toho. To běželo někde. U čeho, kdy jsme? Cože? U filmu. Už jsme u těch komiksů, že seriál, že jsem viděl něco nekomiksovýho. To běželo asi na Paramount Plus, je to, bylo to někdy... Máš ale předpas, nejde. Ale mám, někde to bylo. Agregovaný slyšení, jak to je říká. Jenom tak já pro pořádek. A to bylo, běželo někdy už na konci roku, jmenuje se to Mayor of Kingstown. No to si koukal, to má hodně vysoký... Já jsem to sjel celý, no. A celkem... Hodně myslím, vysoký hodnocení, jo. Tam hraje ten? Tam Jeremy hraje. Renner. Ten to fakt táhne. Ten je fakt dobrý v té roli. Ta jeho postava. To je už tamhle. Jo, měl to 10 dílů. To je fakt dobrý herec. Jo, a tady jako je fakt dobrý. A já vlastně ani přesně nějak nemám pocit, o čem to je. Tam je prostě nějaký město a tam je tam nějak hodně věznic, jo. Takže tam se to točí kolem těch věznic. A on je nějaký bejvalej vězeň. Ale teď funguje prostě takový nějaký zprostředkovatel nebo fixer nebo prostě mezi prostě těma lidma ve vězení, těma zločincema venku, policajtama venku, strážníkama, co jsou zase v tom vězení. On je prostě, jako chodí si k němu lidi prostě jako pro radu, jo, nějaký poradce, ale prostě on je takovej na hraně toho zákona, kdy on tam něco řeší, nějaký úplatky, řeší to, jo, aby se tam prostě to město vlastně nesesypalo proti sobě, no, aby se tam prostě všichni nepostříleli. No. A on je prostě tak nějak někde mezi nima, jako lavíruje a snaží se to tam nějak udržet v pohodě. Což samozřejmě pak se neudrží, jo. A on je to, že jo, on má nejznámější roli zase Hawkeye asi. Má, no, on právě minulý rok v tom seriálovém poli byl hodně jako dobrý. Se líbilo jak Hawkeye, tak se mi líbilo i tohle. Což tady to končí nějak, jako lehce otevřeně, hodně těch jako věcí je uzavřeno, ale nejspíš doufám, že to dostane druhou řadu. Že to bylo takový hodně jaký drsňácký chlapácký, jo, bylo to až dost nepříjemný. Prostě ta atmosféra toho, prostě jakého města, prostě kde každou chvíli musíš. Zajímavý to, zajímavý. Jo, to je jako ten, není to jako útěk z New Yorku, nebo jak se to... Ne, tohle ne. Já tohle je spíš jako Wire, drsnější. Jakože to je z reality, není to sci-fi. Jako. Tohle? No. No to není sci-fi, to je normálně jako... To je právě hodně realistický, jako přijde. Zajímavý, jako, že se koukáme, že se bavíme ty poslední dobou už fakt jenom o seriálech, že se nikdo nekouká na film. Já jsem viděl nějaký filmy, ale nějak jsem to tady nechtěl, jako to byl zase ty, že jo. Superhrdinský, jsem viděl Eternals, tak a bůví co. Pak jsem viděl teda ještě Vřízkot, ale to asi... Je okay. Úplně mimo. No, teda jako viděl jsi ty předchozí? Viděl jsem předchozí. Já bych řekl, že na to, že ho asi nikdo nepotřeboval ten Vřízkot, tak je to velice dobrý. No tak to se podívám. A pokud tě bavili ty předchozí, no, tak tohle určitě se koukni. Já jsem jako, dokonce jsem šel do kina. To je nový Ghostbuster, viděl jsi to? Jsem taky viděl. No. A stojí to za to? Hele, já nějak moc nemusím první nějak neuznávám, jako, že by to bylo nějaký, něco úžasného ty první Ghostbuster, že to bylo jako fajn. Protože žádná modla, ale tady mě to přijde, že to skoro hodně podobný. To hrozně moc odkazuje na ty původní všechny, že jo, na ty Ghostbustery. Takže to je takový vzpomínání, mi to přijde. To asi je, no.
Jakože samo o sobě prostě máš tam někde děcka, někde odjeli na ten, ale no tam je to hrozně to přijde jako podobný příběhově, no, že se tam prostě začnou být duchové a oni začnou pochytat a pak je tam velký záporák a hrozně moc se tam, je tam spoustu odkazů na ty první filmy, no. OK. Hele, já mám jenom na závěr ne, už teďko žádný... Skoro už to nedává. Žádný kulturní okýnko. Ještě 20 minut, jak si to dám. Ty vole, nebyl, ty byl jsi na nějakém koncertu. Já jsem naplánovaný. Tak každý Oscar má turné. Bude hrát všude. Po celé republice. Basáka. Basáka a pivák. Já jenom jsem chtěl říct, že to, že máme na zítra naplánováno natáčení s Microelemem. Měli bychom se bavit o RPGčkách, abych měl přitáhnout Root RPG a Microelem jeskyně a draky. Jsme domluvení, že bychom natáčet měli asi o 6 a pak založím stream. Původně ve středu měl být teďko temná strana hry, ale museli jsme to odložit, takže jestli se nic nestane, tak snad to stihneme příští středu. 7. února by měl být, března by měl být další Board Game Club. To bylo dávno. Byl, no, ale tak my jsme měli skluz, protože se to posouvalo kvůli nějakým nemocem, takže bychom to chtěli dát to, dát prostě to teďko dřív. A hlavně máme spoustu novinek, že jsme nevzali v tom dílu, co jsme měli jako v únoru. Tady za mnou je, mám několik balíčků na unboxování. Tady? No tam je těch 6 metrů studen dalších. Jo, takhle. 6 metrů. No to je panorama. Já se tam oceň nedám natáčet. Každopádně jako zcela upřímně musím přiznat, že... Lama to fláká. Kdo to fláká? No, Lama. Je líná. Já teda potřebujeme jako... dalšího člověka, ale kdo bude dělat jenom unboxingy. Kluci ví, že já jsem většinou jako rezistentní vůči jako všem politickým věcem a tak dále, ale to, co se teď děje, mě docela jako sejmulo a já fakt To už jako je něco, co je u mě naprosto abnormální jako posledních jako 20 let, že jsem se začal dívat prostě fakt i na zprávy. A nejsem moc nahypovaný tady jako blbnou zlamou, no. Takže ty unboxingy samozřejmě jako udělám, ale nevím, kdy k tomu jako seberu náladu a uvidím prostě podle situace, co se jako bude dít. Takže to, já jsem to sliboval někdy, jako v pondělí jsem psal nějaký docela rozsáhlý příspěvek na Patreon a tenhle týden jsem na to teda čas neměl. Mám to v plánu, ale jestli něco bude, tak uvidím, v jakém to bude formátu. Třeba možná, abych obveselil to, jako jsme dělali, když byla pandemie, tak aby jsme zvedli náladu, ale nevím, dost záleží. Hele, jako přiznám se, že jsem přemýšlel, protože se na nás koukají i díky lomně děti, což mě jako naprosto odstřeluje, jestli normálně nenatočím po dlouhé době zase zlamu, ale zlamu, no tak rád, že bych natočil nějaký mlčinčky. Já jsem se dneska díval na naše anusování autie. Tak? No proč jsi nevěděl, co je to Black Tile? A? No, byl jsem skvělej. Ty jsi byl taky dobrý. Já už si to nepamatuju. A ty unboxingy, tam máme Blackfire, v tom by měly být ty kočky šílený. Pak přišlo od Mindoku. Kočky, jo, ty cvrkací kočky. Na meř a na kočku. Pak přišel balíček od Mindoku, věci, která vyjde až asi za měsíc. Potom přišlo dva balíky od Alby. Kde jsou prostě nějaký nový věci a potom nám přišla od Jakuba Kunčíka nám přišel na Unbox Shards, což je hra, která by se měla snad v květnu objevit na Kickstarteru. Takže... Kdo to bude všechno hrát? Kdo to má všechno hrát spíš? No já mám Mačikoro, já jsem z Obliga. Já mám taky Mačikoro. Auta no to stejně, my to ani nemůžeme hrát, já bych to moc rád hrál, on to není vypalený, že jo? Já ti to přivezu. Klidně do Plzně těch 5 minut tady, co bydlíš ode mě, ti to přivezu všechno. Budu na to myslet, všechno to vemu a všechno ti to domů odvezu. Zítra je v kavenu o 10. Jo, zítra je v kavenu o 10. Vlastně přijdeš ty a ještě se něco slibovalo?
Asi ne, teďko... To je jejich problém, jestli si něco sliboval. Jo, možná jestli se nic nestane, tak jsme byli předběžně domluvili na příští víkend na rozhovor s Láďou a Katkou Suchý, který snad by měli dorazit. A to je asi tak plán teďko na následující týden, co bude potom, to prostě uvidíme. No pak březen. Březen. No, Oskar bude mít turné. Do JubCastu. Do JubCastu bude za 5 let. Můj JubCast. A to já mám ten samý den, pokud se nepletu. No, já si to myslím. A kdy to je? Začátek března, myslím, že 6. nebo 7. nebo 5. března, nějak takhle. Kdo to je přístí? Kdo natáčel vlastně se mnou poprvý, jakože to Ládín. Já myslím, že Marek nebo Ládín. Marek nebo Ládín. Vy si nějak pamatujete, jak to vzniklo? Já se nějak natáčel. Já vůbec netuším, jak to proč si na novo. Jako, ty se nás si tam pozval z Malenovic, jako já si to pamatuju. Až nějaký 10. 15. díl. Jsme byli pozváni z Malenovic, s Ládínem. To si pamatuju. Jak? No, že jsme přijeli po Malenovicích a říkali jsme si zážitky. Povídali o Malenovicích. Jel jsme 4 na gauči v Kalinu. Fakt, jo. A já jsem tam první hrál Mars a říkal, jak je to super. A ono to teda možná bylo, že my jsme se nějak, já jsem začal asi nějak natáčet a bavili jsme se ty o tom v Kalinu. Cože? Ty jsi nejdřív psal, ne, jenom na Facebooku. No dobře, ale pak jsem začal nějak natáčet a my jsme se asi nějak o tom bavili, že jo, v půjčovi. A Ládín nějak říkal, že by asi možná, Ládín byl asi první. Ne. Máš jub.cz. No ne, tam nejde o ty videa, ale já podívejte jsem si někdo na jub.cz. Já jsem o tom spíš přemýšlel. To už je strašně dáno. Jako píše, že se to nakonec tenhle týden rozhodlo odsunout kampaň hned po letošním SNO, tak bude mít víc času. Dobrý, máme spoustu času. Takže do srpna to říct na řešení. Dobrý. A jo, hele, mějte se super. Tady Oskar už tady odpadá. Já se vyspím v autě. Jdeme na Fantasy Flight Games. Jo, no, už se oznámilo. A hned to jako potom pustím a budem to komentovat v přímém přenosu. A nedělá už to někdo takhle v České republice? Fantasy Flight Games asi ne. Čau. Čau. Zdar.